Dobré odpoledne všem. Dovolte mi, abych zahájila 10. zasedání zastupitelstva města Semily, které se koná dnes, to je 14. prosince 2015. Omluveni z dnešního jednání je paní zastupitelka Stránská, pan zastupitel Křapka a pan zastupitel Jiránek. Takže v této chvíli je přítomno 18 zastupitelů, děkuji. A zastupitelstvo je tady usnášení schopné. Vážení přítomní, ze zasedání zastupitelstva města Semily je pořizován audiovizuální záznam, který bude v neskrácené podobě za účelem informování veřejnosti o průběhu zasedání zveřejněn na internetu a v kabelové televizi. Ověřovateli zápisu z minulého zasedání zastupitelstva dne 9. listopadu byli pan zastupitel Farský a pan zastupitel Chlupáč. Prosím je o potvrzení správnosti zápisu. Zdravím, zápis je v pořádku. Děkuji. Za mě taky v pořádku. Děkuji. Děkuji za ověření. Jako ověřovatele zápisu z dnešního zasedání navrhuji paní zastupitelku Krajícovou a pana Mazánka. Dále máme návrhovou komisi, kde bych si také dovolila nominovat. Tato návrhová komise v případě potřeby reformulace usnesení nám toto bude připravovat. Navrhuji paní doktorku Pikovou, pana Pražáka a paní magistru Pickovou. Jako poslední z dnešního zastupitelstva navrhuji zapisovatele, a to paní Renatu Coufalovou. Poprosím vás, pokud nemáte žádné připomínky, že bychom standardně hlasovali o všech těchto třech bodech najednou. Kdo je pro? Všech 18 zastupitelů pro, nikdo se nezdržel, kdo nebyl proti. Děkuji. Dalším standardním je schválení programu. Ale protože došlo během dneška k zásadním informacím, které se týkají přímo projednávaných bodů, dovolím si vás tedy nejdříve s tímto stavem seznámit, protože považuji za důležité odůvodnit můj návrh na stažení některých materiálů, které se týkají nemocnice. Pokusím se to vzít chronologicky, tak abychom byli srozuměni s tím, co k tomuto rozhodnutí vedlo. Tak, jak byl proces transformace nastaven a připravován, tak jsme samozřejmě i průběžně jednali s regionální radou, která má na starosti, tedy s ROPem, která má na starosti dotaci, kterou obdržela naše nemocnice ve výši 16 milionů korun na operační sály. Dnes v 11 hodin 45 minut jsem obdržela vyjádření od Úřadu regionální rady regionu soudržnosti Severovýchod, které se přímo týká této dotace. Ten čas zdůrazňuji, protože je to zcela zásadní informace, která má právě dopady na dnešní jednání. Zastupitelé mají tento materiál přítomný ve svých deskách a byli s ním seznámeni. Ve zkratce řečeno se jedná o to, že ač jsme jednali mnohokrát s ROPem o tom, že bychom rádi, aby všechny závazky, které souvisí a udržitelnost této dotace, převedly na nově vznikající subjekt SRO. Bylo nám předběžně ústně přislíbeno, že není problém toto. Skutečně jsme dodali všechny podklady, tak dnes jsme obdrželi opačné stanovisko, které je zcela zásadní v tom, že pokud bychom dnes schválili plnohodnotně transformaci nemocnice na SRO, vystavujeme se riziku vrácení této dotace. Jinými slovy, bychom porušili podmínky dle sdělení regionální rady a museli bychom tuto dotaci vracet. Co považuji za důležité, abych k vám k tomu doplnila, tak samozřejmě i načasování, protože logická otázka je, proč nelze tento krok nějakým způsobem posunout. Důležité je, že zdravotní pojišťovny připouštějí jakékoliv případné změny v rámci
té organizace, která poskytuje zdravotní péči od 1.1. nebo případně v nejhorším případě od pololetí. Je to zcela pragmatický důvod, který je k tomu, abychom byli schopni vůbec jakýmkoliv způsobem vykazovat zdravotní péči, aby byla proplacena a aby fungovaly všechny mechanismy, které zdravotní pojišťovna k tomu potřebuje. Já bych případně pak požádala paní ředitelku, aby nám to podrobněji okomentovala, protože věřím, že je to důležité sdělení. Zvažovali jsme a ptali jsme se na ROPu znovu, jestli důvodem k tomuto kroku není i termín, který jsme vlastně avizovali zastupitelům na semináři, termín případného zrušení příspěvkové organizace, který by mohl být stanoven úplně v nejkratší možné době. To znamená, aby na sebe tyto organizace navazovaly přímo, což ale technicky není možné, protože vždy je potřeba minimálně zabezpečit zdravotní pojištění a tak dále závazky, které vyplývají z mezd, které se proplácí v té příspěvkové organizaci jako takové. To znamená, že technicky to není podle nás možné. Co se týká výboru regionální rady, tam to načasování bohužel neodpovídá, tak jak jsem říkala, to znamená, vystavili bychom se velkému nebezpečí nejenom vrácení dotace, ale zároveň i tomu, že by zdravotní pojišťovny nemuseli toto akceptovat. Důvod dokončení transformace byl zcela zřejmý, všichni zastupitelé s ním byli srozuměni a měli jsme k tomu právě i speciální seminář, abychom si okomunikovali všechny podklady, které k tomu byly připraveny, dokončit ten proces a být připraveni k fúzi s Jilemnicí. Ale co je zcela zásadní a pozitivní, a to musí jednoznačně zaznít, je, že v této fázi, po tom, co zastupitelé Jilemnice schválili memorandum, které nám dává právní záruku, že se uskuteční plánovaná fúze, tak v tomto případě můžeme uskutečnit krok, že nedojde k transformaci k mezikroku na SRO, ale přímo na akciovou společnost, kdy vlastně tento proces se nebude tím pádem měnit struktura naší nemocnice za jeden rok dvakrát, ale dojde pouze k jedné změně. Jilemnice jako taková byla o tomto kroku vyrozuměna. My jsme s paní starostkou a s panem ředitelem jednali o této záležitosti už v minulosti a dnes, protože bylo velice málo času, jsem je o tom samozřejmě i hned informovala. Zastupitelé dostali opět informaci od paní starostky, kde jsem jí požádala o stanovisko a ona toto stanovisko bere na vědomí, reflektuje a předá ho svým zastupitelům. Dokonce píše jako pozitivní zprávu, protože v případě technického převodu příspěvkové organizace jako vložení do akciové společnosti je to vlastně i technicky lépe proveditelný proces, než je to z SRO na akciovou společnost. Myslím si, že to je důležité právě z toho důvodu, abychom minimalizovali rizika, abychom udrželi pevnou pozici naší nemocnice. Požádám pak paní ředitelku, aby vám sdělila, jaká je návaznost v tom, když budeme pokračovat dále v příspěvkové organizaci, protože podle mého nijak to nemění náš celkový záměr, který je důležitý. Budeme směřovat časově i tím výsledkem úplně ke stejnému cíli, to znamená ke společné akciové společnosti s Jilemnicí, která je k tomuto připravena, to znamená, že začneme co nejdříve podnikat kroky, které k tomu budou směřovat. A dnes ráno jsme byli na jednání v Jilemnici v rámci Sdružení nemocnic Horního Pojízeří, kde jsme znovu avizovali, aby toto pokračovalo v rámci spolupráce a vlastně vygradovat by to mělo tím společným cílem té společné jedné společnosti, která k tomu má směřovat. Byla jsem od paní starostky, od pana ředitele informována, že podnikají všechny kroky úplně stejně jako my, to znamená zjišťování v rámci možností dotací, přípravy stanov k akciové společnosti a jsou připraveni o tom s námi intenzivně jednat. Co považuji za zcela zásadní, je právě schválené memorandum, o kterém jsem vás chtěla informovat v bodě, který se týká aktuální situace nemocnice. Tím jednoznačně byl potvrzen ten krok toho společného projektu a tím pádem považuji za toto řešení, ač momentálně jsme k němu časově nuceni, tak za dobré a není nijak ohrožující pro naši nemocnici.
Považovala jsem také za důležité vám vše v souvislostech vysvětlit. Tím pádem to rozhodnutí není zrušení tohoto projektu, ale stažení těchto materiálů s tím, že za sebe jako předkladatele navrhuji stažení materiálů 3B až 3F, s tím, že bychom ponechali materiál týkající se aktuální situace v nemocnici, protože samozřejmě považuji za důležité vám tyto informace předat. Protože těch jednání bylo opravdu mnoho, co se týkalo konkrétně regionální rady, jenom doplním, že neustále celým procesem nás provázela odborná firma, která vlastně dělala koordinátora. I oni se účastnili jako právní poradci tohoto procesu. A chtěla bych tady zdůraznit, že to jde skutečně o změnu v rámci podmínek, kterou jsme neočekávali. Je to jiné stanovisko, než původně bylo avizováno, a myslíme si, že ten proces, tak jak je teď nastaven, je jenom v rámci změny časové, ale nijak ohrožující. Protože si nejsem jistá, jestli jsem vám sdělila všechny důležité informace, poprosila bych ještě pana magistra Šimunka, jestli by doplnil jenom v lehce, v krátkosti informace, které se týkají toho dnešního jednání v rámci ROPu, protože skutečně jsme zvažovali všechny možnosti, případné posuny i časový soulad, aby nám to všechno vycházelo, ale nakonec jsme dospěli k tomuto rozhodnutí, které si myslím, že je adekvátní. Jakmile to bylo možné, informovali jsme o něm zastupitele, pak případně poprosím o doplnění paní ředitelku. Poprosím pana Šimunka. Dobrý večer. Já bych nějakým způsobem shrnul na začátku ta jednání s regionální radou. Úvodní jednání probíhaly ještě na přelomu jara a léta letošního roku. Těch jednání se účastnila za nemocnici paní inženýrka Hrušková. Ve chvíli, kdy jsme angažovali do celého procesu společnost Ambrose Dark Deloitte Legal, tak se uskutečnilo jednání v Hradci Králové na regionální radě 9. září. Přítomen jsem byl já, pan magistr Chmela za Deloitte a paní inženýrka Hrušková, dva zástupci regionální rady, pan doktor Korych a pan inženýr Zerák. Představili jsme, tam jsme měli s sebou harmonogram postupu transformace příspěvkové organizace na společnost s ručením omezeným. Vysvětlili jsme tam regionální nebo zástupcům regionální rady jednotlivé kroky. Měli možnost se nás dotázat na formu toho postupu. Byl jim předložen podrobný harmonogram. Byli jsme domluveni tak, že na přelom, nebo byli jsme ubezpečeni, že jsme pořád v mantinelech, které byly nastíněny v červnu letošního roku, to znamená, že by neměl být problém s transformací, s převodem činnosti a s převodem dotace na společnost s ručením omezeným. Domluvili jsme se, že na začátku prosince, kdy bude celý proces gradovat, tak s předstihem zašleme regionální radě podklady do zastupitelstva a jednotlivé materiály podkladové, které by měly být schvalovány. V případě toho, že bude mít regionální rada nějaké dílčí potřebu některé kroky upřesnit, změnit, takže bude ještě dostatečný prostor k tomu, abychom takové změny provedli. Proces transformace probíhal, jak měl, postupné kroky byly připravovány. S ohledem na přijetí memoranda ze strany Semil a Jilemnice jsme pak měli další schůzku na regionální radě 2. prosince, které jsem se účastnil za město a nemocnici pouze já. Na druhé straně byl opět pan doktor Korych a pan inženýr Zerák. Byl jim prezentovat, nebo prezentoval jsem členům nebo zaměstnancům úřadu regionální rady informace o probíhající transformaci. Byl zrekapitulován postup, kterým probíháme. Vysvětlili jsme si některé věci, zároveň jsem přislíbil, že na začátku dalšího týdne, to 7. prosince, odešlu představitelům regionální rady podkladové informace, aby mohli ten proces posoudit do důsledku, aby věděli, které dokumenty jim budou předloženy. S tím se mi poprosil, že ve chvíli, kdyby tam měl být nějaký problém, nebo kdyby byla potřeba upravit
kdyby bylo potřeba upravit datum zrušení příspěvkové organizace právě s ohledem na splnění všech podmínek, tak jak nám je předeslali. Takže není problém ještě dále termín upravit. Výsledek celého nebo výsledný postoj regionální rady, ten máte v přiloženém e-mailu, který přišel, jak paní starostka zmínila, dnes ve 11:45. Podle vyjádření úřadu regionální rady nedochází tím naším nastaveným procesem k úplné transformaci nemocnice. Je to odůvodněno především tím, že nedochází automaticky ke zrušení příspěvkové organizace a že ne všechny závazky přechází na příspěvkovou organizaci. A že z tohoto důvodu nemůže jednoduchým procesem schvalovat nebo odsouhlasovat změnu subjektu příjemce dotace úřad regionální rady, ale že je nutné, aby tuto transformaci posvětil výbor regionální rady. Jelikož tento výbor se schází 18. prosince a až 22. ledna, kdy tento pátek 18. prosince již není možné, aby se daný bod byl zařazen na program jednání regionální rady, že úřad regionální rady toto nedoporučuje, tak nám byla dána možnost, abychom schválili proces transformace s jednoměsíčním zpožděním od 1. února 2016 a že by proces mohl být schvalován ve výboru regionální rady 22. ledna příštího roku. S ohledem na zaslaný mail jsem telefonoval paní inženýrce Malé, která byla odesílatelem uvedené zprávy se snahou zjistit možnosti, jakým způsobem bychom mohli ještě případně upravit dokumenty tak, aby celý proces byl upraven a mohl být schválen výborem jednoduchou formou. Tak mně bylo řečeno, že prakticky taková forma neexistuje, že není možné, aby takto příspěvková organizace byla úplně transformována z jejich pohledu na společnost s ručením omezeným a že zde není možnost nápravy těchto kroků, že jediný možný postup je ten, který je předeslán v odeslaném e-mailu. Konzultovali jsme samozřejmě celou záležitost ještě okamžitě se zástupci společnosti Deloitte, pan magistr Chmela, který byl i tady při semináři přítomen, telefonoval, ještě jednou zjišťoval skutečnosti u paní inženýrky Malé a bohužel se setkal s tím samým přístupem. Byť jsme tyto věci upozorňovali, nebo jsme ten způsob transformace, protože ten proces je určitým způsobem zvláštní, tak jsme již na tom jednání 9.9. celý proces popsali podrobně, jak ta forma bude probíhat, jak ta transformace bude probíhat. Dostalo se nám ubezpečení, že ten proces, že by vůči němu neměli mít žádné námitky. Nyní jsme se i při telefonickém rozhovoru dozvěděli, že až při tom samotném jednání v prosinci padly úplně nové informace, s kterými oni nepracovali a najednou, že nejsou schopni to rozhodnutí dát. Domluva byla původně taková, že jim zašleme materiály s předstihem, aby byli schopni se je seznámit s nimi, pak pouze po schválení v zastupitelstvu potvrdíme, že dokumenty byly schváleny a zašleme jim je k podpisu a oni ještě během, nebo do Vánoc, než nastane doba dovolených, celý proces zvládnou zúřadovat. Bohužel situace se prostě vyvinula zcela jinak, neočekávaně pro nás. My jsme byli opravdu připraveni ještě nějakým způsobem dnes aktuálně řešit úpravu těch dokumentů i se zástupci Deloitte, ale říkám, obrovsky nás to překvapilo, že vůbec takováto změna názoru může přijít. Bohužel stalo se, není úplně cest, jak v tuto chvíli z mého pohledu s regionální radou bojovat, protože přeci jen my jsme v tom slabším postavení, my něco chceme, není regionální rada tou, která by chtěla něco po nás,
Proto v tuhletu chvíli jsme vybrali to řešení, které tady prezentovala paní starostka, protože ta rizika spojená s nějakými mimořádnými řešeními nebo s nějakými zkouškami toho, kdo je silnější a kdo koho přetlačí, asi úplně není na místě, protože těch 16 milionů, které je v sázce, není úplně malá částka. Děkuji za to shrnutí. Já bych jenom tedy doplnila nebo upřesnila, že z naší strany jsme skutečně udělali vše, co bylo požadováno. To jednání začala včas, nepodcenili jsme žádný krok, který by měl následovat. Pouze z jejich strany došlo k razantní změně postoje. V rámci toho procesu já za sebe říkám, že s tímto stanoviskem nesouhlasíme, ale jak už tady bylo řečeno, nemáme moc možností v rámci uplatňování našich požadavků a věřím, že tento proces klidnou cestou proběhne v rámci přímo akciové společnosti, kde ten čas nastavíme tak, ten horizont, aby k tomu schválení došlo předem, ale samozřejmě ani tady nedokážeme 100% ta rizika vyloučit, ale budeme v situaci, i kdy Jílamnická nemocnice řeší tyto situace a tyto dotace. To znamená, že budeme v součinnosti se dopředu domlouvat, za jakých podmínek a jakým směrem se vydat. Celý proces tím pádem bude pokračovat, nedochází k ohrožení jakémukoli a hlavně ani co se týká provozu nemocnice, protože v rámci všech současně platných smluvních závazků budeme vlastně pokračovat tak, jak je to doteďka nastaveno. Pouze ubude ten mezikrok transformace SRO, protože by ta řada pokračovala příspěvková organizace SRO a akciová společnost. A v této chvíli za stejný časový úsek dojde k transformaci z příspěvkové organizace rovnou do akciové společnosti. Předpoklad je někdy pololetí příštího roku, s tím, že právě tento termín je pro nás důležitý, pokud k němu dojde k 1.6. nebo 1.1., to je zcela ještě otevřená záležitost. O tom jsme dnes jednali i s panem ředitelem Kalenský, který provádí všechny kroky k tomu, aby oni za Jílamnici si zjistili, protože těch dotačních titulů mají mnohem více než my, tak aby oni dopředu byli přesně informováni o tom, jakým způsobem postupovat. Jinak to není ojedinělý proces v rámci transformace, takže předpokládáme, že bychom měli jít standardní cestou. Pokusila jsem se to shrnout, přijde mi ještě opravdu důležité, abychom si upřesnili v rámci nemocnice, co to bude znamenat pro pokračování toho provozu. Požádala bych tady paní ředitelku, technicky jenom bych vás požádala o hlasování, že může vystoupit na jednání zastupitelstva, kdo je pro. Vystoupit? Ano, děkuji. Poprosím paní ředitelku. Dobrý večer, tak k tomu, co se stalo, už řekla paní starostka a pan magistr Šimůnek, takže já bych spíš se teda chtěla věnovat tomu, co to znamená teď dál po novém roce. V podstatě z provozního hlediska ve vazbě k nemocnici se nic nemění, tak jak nemocnice fungovala doteď, bude fungovat dál. To znamená, veškeré teda přípravné práce, které probíhaly, tak bohužel teda nebudou zúročeny, nenastanou k tomu datu 1.1., ale tím pádem jako nic se nemění, prostě pokračuje tak, jak to máme doposavat. Pana ředitele Kalenského jsem teda dneska i hned informovala o těch záležitostech, takže je informován, nic se nemění, připojíme se k Jílamnici, ne tedy ve formě SRO, ale přímo tedy tou příspěvkovkou, jak jsme říkali. Jinak si myslím, že už bych jenom opakovala to, co tady bylo sděleno, tak když tak doplním, ale v tuhle chvíli mě nenapadá co víc, protože už bych se jenom opakovala to, co tady bylo řečeno. Děkuji. Takže v této chvíli se vracíme na začátek ke schválení programu, tak jak jsem avizovala s tím vším vysvětlením, i jsem podala osobní vysvětlení zastupitelům před jednáním, tak tedy dochází ke stažení bodů 3b až f. To znamená, že bychom schválili program tak, jak byl původně navržen bez těchto bodů, s ponecháním bodu 3a. Máte někdo ještě nějaké jiné návrhy nebo doplnění k programu dnešního jednání? Nevidím. Dám tedy hlasovat o programu. Kdo je pro? Všech 18. Pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel.
Děkuji. Začínáme tedy standardním bodem, který se týká kontroly plnění usnesení. Zastupitelstvo města po projednání bere na vědomí kontrolu plnění usnesení zastupitelstva města. Kancelář tajemníka nyní neeviduje žádné usnesení přijaté zastupitelstvem obsahující ukládací doložku, kde by termín plnění ke dní konání, tedy ke dnešku, které by nebylo splněno. K tomuto materiálu, jenom informativní, můžeme hlasovat, kdo je pro. Všech 18, děkuji. Nikdo nebyl proti, kdo se nezdržel, usnesení bylo přijato. K tomu je navazující materiál, který se týká kontrolního výboru, jeho složení, také pod číslem 1. Dovolím si jako vždy ocitovat důvodovou zprávu, kdy zastupitelstvo města Semily rozhodlo o zřízení kontrolního výboru, stanovilo jeho počet na 7 a zvolilo předsedu a členy výboru. Na zasedání zastupitelstva 25.3. se vzala funkce předsedkyně kontrolního výboru, tedy já, a to z důvodu neslučitelnosti funkcí s funkcí starostky. Jelikož každý výbor musí mít svého předsedu, je nutné zvolit předsedu výboru, kterým dle zákona o obcích musí být zastupitel nebo zastupitelka, a proto již po 7. navrhuji tento bod k projednání. V současné době z důvodu neobsazení funkce předsedy výboru není výbor funkční, neboť není osoby, která by schůze výboru svolávala. Požádám vás tedy, jestli máte nominace do usnesení, tedy jednu nebo více nominací, která se týká předsedy kontrolního výboru. Prosím, otevírám diskuzi. Protože nevidím, nemáme usnesení, o kterém bychom hlasovali. Děkuji. Další materiál se týká finanční situace města. Poprosím pana místostarostu Šimka. Dobré odpoledne, dámy a pánové, vážení zastupitelé. Finanční situace k 30.11. je nadále velmi příznivá. Sami z materiálu jste zjistili, že na účtě máme zhruba 29 milionů 180 tisíc. Samozřejmě v rozpočtu máme zapojených zhruba 24 milionů 166, takže v podstatě nám teoreticky by mělo zůstat na běžním účtě něco přes 3 miliony korun. Co se týká úvěrové zadluženosti, 30.11. je 63 milionů 018, z toho staré úvěry jsou 50 milionů 018 a 13 milionů je čerpaný nový dlouhodobý úvěr. Chtěl bych vás informovat, že ke konci letošního roku dojde ke snížení úvěrové zadluženosti, tak jak jsme se jako zavázali, jak bylo schválený rozpočtem na letošní rok, jak bylo schválený i rozpočtovým výhledem. Takže ke konci roku 2014 jsme měli 62 milionů 314 tisíc na účtě dlouhodobé úvěry a ke konci letošního roku bude 61 milionů 680, to znamená, že o 634 tisíc se úvěry sníží. Co se týká daní, vývoj daní celý rok se nám nedařilo v podstatě obdržet to, co jsme měli na DPHčku, a v současné době už ten propad ke konci měsíce listopadu je pouze jenom 261 tisíc, oproti v březnu, když jsme začínali, tak ten propad byl 3 milionů 188, takže předpokládáme, že i ty daně za letošní rok se podaří naplnit. Hazard, položka, kterou jste si vymínili sledovat, ke konci listopadu letošního roku jsme obdrželi 5 milionů 761 tisíc a ke konci listopadu loni bylo 4 milionů 46 tisíc, to znamená, že tato položka je překročena přímo o 1 714 tisíc. To je vše k finanční situaci a otevírám diskuzi. Jestliže ne, není diskuze, návrh usnesení. Zastupitelstvo města Semily po projednání bere na vědomí informaci o aktuální finanční situaci města Semily. Kdo je pro?
Děkuji. Usnesení bylo přijato. Další bod jsou rozpočtové změny schvalované zastupitelstvem, je to část 7. Já bych shrnul v podstatě tyto rozpočtové změny do několika jako položek. První poměrně do zásadní položka je částka 750 tisíc, kterou obdržíme od dětského centra, a tato částka v podstatě pokrátí příspěvek, který jsme sportu nebo dětskému centru dali na začátku roku, a to z toho důvodu, že v průběhu roku došlo k určitým úpravám a z ministerstva práce, respektivně z kraje Liberce bylo přiděleno více prostředků, a proto můžeme ve spolupráci s paní ředitelkou dětského centra si dovolit stáhnout tuto částku, za což ji moc jako děkuji. Další rozpočtové změny je zvýšení neinvestičních dotací na odpisy u několika organizací, a to z důvodu nákupu techniky, eventuálně, že došlo ke zhodnocení jako budou, jsou to spíš takové ty technické úpravy. Pak se jedná o přesun příspěvku z neinvestičních dotací do dotací na investice. Další položka je rozpuštění rezervy na odměny vedoucím jako pracovníků našeho úřadu na začátku roku. V rozpočtu jsme vytvořili určitou položku a tato se rozpouští nebo rozpouštěla vedoucím odboru, tajemníkovi, vrchnímu strážníkovi. Pak se jedná o přesun finančních prostředků ze zateplení, kde došlo k úspoře na DPSC, a navýšili jsme teda tu položku technickým službám. Pak je dále vratka nevyčerpaná dotace VASky, zhruba 104 tisíc. Tato položka rovněž posiluje náš běžný účet. A poslední je přesun položky z projektu elektronizace úřadu do polože spravovaných informatikem. V podstatě nepodařilo se v průběhu roku provést výběrový řízení na větší akci, a takže určitou částku jsme rozpustili do pravomoci informatika. Takže to je vše k rozpočtovým změnám a otevírám diskuzi. Jestliže není návrh usnesení, zastupitelstvo město Semily po projednání schvaluje, a zde bych vás poprosil, jestli by bylo možné schválit bod A až G. Kdo je pro? Děkuji, usnesení bylo schváleno. Třetím bodem jsou rozpočtové, je provizorium na rok 2016. Víte, že na posledním zastupitelstvu jsme odsouhlasili schvalování rozpočtu na rok 2016 a dohodli jsme se, že rozpočet bude schvalován na prvním zasedání, a to 8. února 2016. Do té doby je potřeba, abychom nastavili určitý pravidla pro naše příspěvkové organizace a úřad jako takový. To znamená, v příloze máte předložené položky, které je nutno v průběhu měsíce ledna proplatit. U řady položek se jedná teda i o položky, které přechází z roku 2015. V další části máte zhruba na naše příspěvkové organizace se přesouvá 1/12 na příspěvku z letošního roku. V případě, že by došlo v průběhu měsíce ledna nějakým mimořádným událostem a bylo by potřeba některou položku proplatit, aby nevzniklo penále městu, tak v tom případě dáváte souhlas k tomu, aby rada tuto položku odsouhlasila, a zároveň na nejbližším zastupitelstvu jste o této položce byli informováni. Otevírám diskuzi.
pan Vašek. Já bych se chtěl zeptat některé věci, které mě jako zajímají dost, jako, protože tady je to chodník Husova, 500 tisíc, nevím, proč máme něco v lednu platit, když už to bylo dávno udělané. Studie Komenského náměstí, druhá věc, revitalizace Ostrov, třetí věc, Škaravna, úklid skládky, další věc. A to, asi to jsou ty hlavní čtyři věci, které jsem se chtěl zeptat. Já bych pár, jako něco odpovím, a když bych neodpověděl všechno, tak bych požádal pana Jakuba Vilnoho. Jak jsem říkal, tak v tomto rozpočtovém provizu odsouhlasujeme částky, které měly být i zaplaceny v letošním roce. To znamená, že konkrétně skládka řeky 50 tisíc přechází z letošního roku a bude se platit teda v tom měsíci lednu. No, já přečtu ty, které tady jak mám napsané. Pak je to 250 tisíc sídliště na Olešce přechází, chodník Husova 500 tisíc přechází, komunikace opravy 2 miliony přechází letošního roku, sídliště Jižní Luční 155 přechází letošního roku, revitalizace Náhonu 100 tisíc přechází letošního roku, Komenského náměstí studie 100 tisíc přechází letošního roku a nový dopravní prostředek u hasičů 1 000 000 korun přechází z letošního roku. Na co jsem neodpověděl? Já se ptal, proč Husova ulice, která byla udělaná před 2 měsícema, přechází do letošního roku. Proč revitalizace na Ostrově přechází na letošní rok, na příští rok? To jsem se ptal. Proč to přechází? Nebyly peníze nebo proč? Protože tam je víc věcí, které to jsou. V tom na Škvárně se nedělá. Tak to se nestihlo zaplatit minulý rok, když už se celý prosinec nedělalo? Děkuju. Zodpoví pan Bělonohy. Vezmu to postupně. Chodník Husova, tam je nějaká pozostávka výši asi 450 tisíc a plus nějakých asi 50 tisíc nezaplacený ty prvky pro nevědomí, co jste tady viděli asi před 14 dny až měsícem, co jste to udělali. Jsou to skutečně buď pozastávky nebo práce, které ještě nejsou provedeny, takže Husovu jsem vysvětlil, Škvárovna, sami víme, že to ještě není hotový, takže stačí říct, že v lednu tam nemá nikdo nic dělat a necháme to klidně na únor, březen, duben. Kdyby pak někdo říkal, že je pěkný počasí, tak si tam necháváme 100 tisíc právě na to, kdyby se mohlo pokračovat. Pak jste se ptal, co jsem řekl? Revitalizace Ostrov, tam máme ty lavičky, to jsme tady minulý zastupitelstvo zmiňovali, které jsou na základě, řekněme, nějakého dotačního titulu objednaný a kdyby byly potřeba, nebo byly možné dělat v tomto období, tak aby jsme je tam umístili. Ještě jste měl jeden nezaplacený projekt, počítali jsme, že tohle to stihneme, nestihlo se to, je to rozjetá věc a bude se platit v příštím roce. Chci jenom upozornit to, že to provizorium skutečně jenom kopíruje ten rozpočet, který se připravuje a nedám ruku do ohně za to, že se to skutečně v lednu zaplatí. A nechtěl bych tady mít projektanta před dveřma, který mu vysvětlujeme, že není schválený rozpočet. Jo, děkuji. Jinak já bych chtěl zdůraznit, tyto přesuny nejsou z titulu toho, že by nebyly peníze, jo, aby to nebylo nějak to špatně pochopeno. Další dotaz. Pan Flekna. Já bych se chtěl zeptat ohledně těm příspěvkovým organizacím. Chybí mě tam Valdorská škola z důvodu jakýho? V podstatě každá organizace si požádala, kolik by potřebovala jako finančních jako prostředků a v případě, že se zde neobjevila tato, tak asi ty peníze nebude potřebovat. Jo, protože když tak požádám paní inženýrku jako Radivo, že jo. Dobrý večer, já jsem oslovila při
požadavcích na rozpočet příspěvkové organizace, aby si dali současně požadavek i na rozpočtové provizorium. Když jsem to teď v prosinci nebo v listopadu připravovala, kdo si požadavek nedal, tak jsem ho výslovně oslovila, zda peníze potřebuje nebo ne. Paní ředitelka mi oznámila, že 1/12 jí bude stačit, že nic nad rámec nepotřebuje. V pořádku? Dobrý. Pan Pražák. V tom případě jsme měli zrušit bod u Valdorské školy. Teda. Děkuju. Další dotaz. K rozpočtovému provizoru není, takže návrh usnesení. Zastupitelstvo města Semily po projednání schvaluje v příloze předložené rozpočtové provizorium na rok 2016, a to do doby schválení rozpočtu města Semily na rok 2016. Kdo je pro? Děkuji, usnesení bylo schváleno. Tak, máme tady další bod, který se týká nemocnice. Je to aktuální situace v nemocnici, je to standardní bod, který vám předkládáme na každém zastupitelstvu. Já předám slovo paní ředitelce, protože tak, jak bylo i uvedeno v důvodové zprávě, tak vždy dostáváte zcela aktuální informace, jenom zde zopakuji to, co jsem říkala na začátku, a přišlo mi to velice důležité, abych to zdůraznila ještě jednou, že zastupitelstvo v Jilemnici schválilo 25. listopadu memorandum o spolupráci, to znamená, že stvrdili zastupitelé v Jilemnici ten společný cíl ke spojení našich nemocnic. Děkuji, předám slovo paní ředitelce. Děkuji. Já začnu tím, že jsme ukončili jednání se všemi zdravotními pojišťovnami ohledně uzavření vyúčtování za rok 2014, kde tedy původně v souhrnu od všech zdravotních pojišťoven přišlo vyúčtování, že by nemocnici v Semilech měly doplatit celkem 2,1 milionu korun za oproti přijatým zálohám v roce 2014. Tím, že jsme tato vyúčtování rozporovali, obhajovali, analyzovali, zdokladovali a jednali, se nám podařilo zajistit pro nemocnici v Semilech doplatek od všech zdravotních pojišťoven v souhrnu 4,8 milionu korun. Tak tímto vlastně máme vyúčtování roku 2014 uzavřeno. Tyto peníze buď to přišly, nebo ještě nějaké drobné přijdou až do této výše, o které hovořím, s tím, že tyto peníze byly v průběhu roku použity na krytí provozních ztrát v průběhu tohoto roku. Letos vyšla poměrně včas úhradová vyhláška na rok 2016, takže vždycky standardně, už v posledních letech jsme si zvykli, že vždycky byla vydávána poslední týden v prosinci a to od 1. ledna platila, takže jsme byli velmi rádi, že byla v podstatě už v průběhu října, listopadu známá úhradová vyhláška. Spočítali jsme veškeré možné způsoby úhrady zdravotní péče, tak co vlastně pro nás přichází v úvahu. A tím, že úhradová vyhláška je každý rok jiná, tak letos poprvé by znamenalo, že bychom v roce 2016 měli být hrazeni podle toho, kolik jsme udělali výkonů a péče v roce 2015. Toto je záležitost, na kterou my nemůžeme přistoupit, takže začali jsme, minulý týden jsem rozeslala dopisy, kde navrhujeme individuálně sjednat úhrady pro naší nemocnici, protože, jak všichni víme, z mnoha důvodů v roce 2015 ten pokles péče byl velmi významný, ať už to byla rekonstrukce operačních sálů, ať už to byla v podstatě víc než půl roku nefunkční chirurgie a další okolnosti i ve vztahu ke končící interně.
Takže my teďka usilujeme o to, aby tou referencí pro nás byl rok 2014 o výsledcích nebo průběhu toho průběhu jednání, která nás teda čekají. Vás budu samozřejmě informovat. Cílem je uhájit co nejvíce peněz pro nemocnici v Semilech v příštím roce, protože není možné, abychom přistoupili na podmínky úhradové vyhlášky. Dále k těm provozním záležitostem, myslím, že už jsem tady minule říkala, že 7.12. opravdu teda nastoupil pan doktor Procházka na oddělení následné péče. V podstatě následná péče už nám od začátku prosince funguje, místo interny, dá se říct, prostě interna už teďka od prosince není z provozních důvodů, o kterých jsme tež minule mluvili. V podstatě, co mám první informace, dnes jsem se ještě ptala pana primáře Nechanického, tak žádné komplikace, problémy nenastaly nebo o ničem neví. Služby se slouží tak, jak bylo deklarováno a zveřejněno. Dneska jsem hovořila také s panem ředitelem Kalenským, zdali zaznamenali nějaký, nevím, nárůst nebo něco takového. Říkal, že o přibližně 10%, takže v podstatě ty předpoklady, kde jsme procházeli řadu jednání i s ostatními řediteli nemocnic a měli jsme obavu, jak vlastně ostatní nemocnice pojmou naše pacienty, tak zatím vše probíhá v klidu, žádné komplikace, problémy v tomto jsme nezaznamenali za prvních 14 dní fungování. Ambulance budou dále zachovány v plném rozsahu, jak bylo avizováno. Měli jsme chvíli problém s tím, zdali budeme schopni zajistit onkologickou ambulanci. Pan doktor Sochor, který nám tady několik let vykonával práci onkologa, tak už při svém nástupu avizoval, že odejde do hospice, až teda bude zprovozněn, takže podařilo se nám získat opravdu adekvátní náhradu, takže všechny pátky bude pan doktor Chalupa přítomen a onkologie v nezměněném rozsahu bude dál fungovat. Zůstává interní ambulance i s kardiologickou problematikou, kterou doteďka vedl pan primář Nechanický, přestože odchází do soukroma a končí hlavní pracovní poměr, tak přesto každou středu bude v nemocnici ambulantní kardiologickou problematiku řešit, takže pacienti, kteří byli zvyklí k němu chodit, můžou i nadále. Plicní rozšiřujeme o vlastně 2 dny provozu. Všechny pátky bude pan doktor Plaček, paní doktorka Kraťuková dle svých zdravotních možností bude omezeně v pondělky, středy bude mít pan doktor Tauchen. Gastroenterologie, tam jsme se velmi báli, že nebudeme schopni nejdřív zajistit péči, ale podařilo se 4 dny v týdnu, což vlastně byl i dosavadní stav, takže ve stejném rozsahu. Takže pondělky paní doktorka Matějovská, úterky paní doktorka Nováková, čtvrtek doktorka Vašáková, pátek pan primář Vašíček bude zajištěno. Měli jsme příslib i pana doktora Astla, to znamená, že bychom zase ještě o den rozšířili gastroenterologickou problematiku, ale bohužel tím, že krajská nemocnice Liberec má taky velmi vážné problémy v oblasti personálního zajištění gastroenterologie, tak ty středy bude pan bývalý primář Astl ordinovat teda v Liberci s tím, že přislíbil, že od dubna, pokud to jenom trochu půjde, by teda byl u nás. Důležitá věc po těch všech různých analýzách, které jsme prošli ohledně hrazení zdravotní péče v roce 2016, jsme se také zabývali různými variantami struktury zdravotní péče. Jak poslal návrh pan ředitel Kalenský, kde prostě uváděl návrh spojeného lůžkového fondu
ortopedie, chirurgie a vlastně navrhoval tam 10 lůžek následné, teda ano, intenzivní péče, tak v podstatě jsme začali modelovat po té, co jsme se dozvěděli, jak bude hrazena zdravotní péče dále. Zjistili jsme, že od této varianty jednak z ekonomických důvodů ustoupíme a druhak jsme jednali na zdravotních pojišťovnách, zdali by byli ochotni tento druh v takovém rozsahu, tento druh péče v takovémto rozsahu nasmlouvat. Ta ochota a vůle ze zdravotních pojišťoven tam nebyla. Tudíž chci říct, že návrh pana ředitele Kalenského ohledně spojeného lůžkového fondu a následné intenzivní péče už dále zvažovat nebudeme a s konečnou platností bude platit, že ortopedie zůstane v naší nemocnici tak, jak je, to znamená 20 lůžek. Chirurgie zůstane 20 lůžek s tím, že i nadále s příslibem krajské nemocnice Liberec bude tam probíhat operativa, žádná konzervativní léčba. To znamená, budou se dále operovat varixy, kýly, žlučníky, plánované výkony. K tomu vlastně od října přibyla problematika mamologická, takže dále v tom budeme pokračovat, dále tento druh operací budeme rozšiřovat a skutečně v rámci chirurgie se bude dít operativa, protože vím, že někde v těch podkladech tam bylo zmíněno v podstatě hojení ran a tato problematika spíše konzervativního charakteru. Takže tento druh pacientů, kteří tuto péči budou potřebovat, budou ležet na následné péči, nikoliv na chirurgii. To je asi nejdůležitější informace a hlavně i vzkaz a uklidnění pro zaměstnance nemocnice, kteří samozřejmě žili v obavách a báli se případné změny a nevěděli, co by to pro ně znamenalo, takže tuto variantu už dále rozvíjet nebudeme. Potřebovali jsme ji zvážit z hlediska ekonomického, z hlediska praktického, z hlediska ochoty nasmlouvat zdravotními pojišťovnami. A prostě touto cestou z těch důvodů, které jsem uvedla, nepůjdeme. Proběhly také obě dozorčí rady, jak dozorčí rada nemocnice SRO, tak příspěvkové organizace, kde jsme řešili záležitosti ohledně transformace, ohledně memoranda, ohledně provozních záležitostí, personálního stavu v nemocnici, praktických záležitostí, se kterými se v nemocnici potýkáme. A to je asi tak ode mě všechno. Zápis jistě z dozorčí rady budete mít k dispozici. A jestli spíš se chcete na něco zeptat, co vás zajímá, co vám můžu odpovědět, tak ráda učiním. Děkuji za předání důležitých informací aktuálních. Prosím, pan Pražák. Já se chtěl jenom zeptat, protože jak jsme dostali informace na tom pracovním semináři, tak vlastně i předtím, tak ty zdravotní pojišťovny měly informaci, že od 1.1. teda by byla nemocnice SRO. Teď teda po ty nové situaci asi předpokládám, že všechny pojišťovny s váma, nebo vy jste s nima mluvila, aspoň ty, který jste asi, co vám na to řekli? Já nevím, co mě na to řeknou, to vám řeknu, až teda jim to oznámím a sdělím, ale nepředpokládám tam žádné problémy, protože byli jsme domluveni v podstatě na předložení konkrétních dokladů, na registraci, měli jsme nějak načasované předložení těch dokumentů, tak aby oni je mohli zpracovat a v podstatě, když to řeknu velmi zjednodušeně, přehodit si hlavičku, jinak to IČZ a tak dále by bylo stejné. Takže já jim zítra zavolám a řeknu, že toto se prostě nestane z těch důvodů, které jsme zde slyšeli a v podstatě jde o to, že bude zmařeno spousta přípravné práce, ale není to nic, že by byly učiněny nějaké kroky, které bychom museli vracet, nebo že by bylo učiněno něco, co by bylo, já nevím, nevratné, nebo spojené s tím nějaké další problémy a komplikace. Takže takhle.
Děkuji. Nějaké další dotazy? Pan Mašek, prosím. Já se chci zeptat, zaprvé bych rád, kdyby zápisy z dozorčích rad nemocnice chodily na zastupitele, protože bohužel to jsou nemocnici, jsou asi tak tajný, že prostě se tam nedostanu do nich, čili bych rád, kdyby jsme je dostali k tomu. Rád bych se zeptal to, protože mám nějaké informace, aby bych rád, jestli to tak je nebo není. Prádelna končí, budeme to vozit v Prát k Hradci Králové, nebo jak to je domluvený. Stravovací zařízení. Paní Galerová končí, bylo nějaké výběrové řízení, které nedopadlo. Rád bych věděl, jestli tam někdo je. A okolik stav zaměstnanců se zmenšuje, protože mám nějaký to, že je to v případě o 5 lidí. A další věci bych rád, abyste přesně tady řekla, a ne, aby jsme se dozvídali prostě z jiných zdrojů než od vás. Tak, co se týče prádelny, tak myslím, že jsem to tady taky zmiňovala, bylo vypsáno výběrové řízení na dodavatele praní prádla, byla vysoutěžena firma, bylo myslím celkem 5 zájemců, s tím, že podle platných regulí a zákona o veřejných zakázkách v souladu byly vyhodnoceny zadané parametry, vyhrála firma Fischer, která pere též pro Jilemnici a Vysoké nad Jizerou. Nabídli cenu v podstatě poloviční než za náklady, které pereme. A tyto dodávky budou probíhat od 1. ledna 2016, to je k prádelně. Co se týče stravovacího provozu, tak rozhodla jsem o organizační změně, která by měla nastat 1. února, s tím, že dojde ke snížení počtu personálu o 5 pracovních míst. Ráda bych vám k tomu řekla podrobnosti, takže paní Galerová jde do důchodu, končí jakožto vedoucí. V prvním kole výběrového řízení nebyl vybrán nikdo z uchazečů. V druhém kole výběrového řízení byla vybrána paní Renáta Vostřelová, která bude od 1.1. ve funkci vedoucí stravovacího provozu. Takže je to jedno pracovní místo, které tam zanikne, v podstatě o práci nepřijde, přesouvá se na vyšší pozici. Dále pan skladník při komunikaci ohledně výpovědi mě požádal, zdali by mohl pracovní poměr ukončit o měsíc dřív, protože už má jinou práci, takže jsme se rozešli dohodou. Dalším dvou zaměstnankyním ještě ta výpověď předána nebyla, ale s jednou jsme už domluveni, protože mám to okomunikováno na nižších úrovních, že paní přijme a od ledna už nastoupí místo kuchyně na pozici uklízečky na následnou péči, takže tam také nedojde ke změně nebo ke ztrátě pracovního místa. A poslední paní, byla jí též nabídnuta práce uklízečky, odmítla z důvodu toho, že chce odejít do předčasného důchodu. Pardon. Jestli jsem na něco ještě zapomněla, tak co by vás zajímalo, tak řekněte, já odpovím. Ještě bych možná dodala, že začínáme se změnou dodavatelů. Začali jsme u masa, protože tam ta cena za kilo masa je velmi významně nižší. Budeme dál pokračovat ve snižování cenové politiky. Chceme začít vařit z čerstvých potravin, protože v podstatě některé záležitosti, které jsou používány dneska v tom stravovacím provoze, už dál tímto způsobem vařit nechceme, chceme to změnit. Já se ještě zeptám, máte webové stránky nemocnice, rád bych věděl, proč veškeré tyhle ty informace, které tam jsou, které jste řekli, že bylo výběr řízení na druhý výběr řízení na stavovadlo, plus i na praní, proč se tam neobjevuje? Proč to tam není uvedený?
všichni tady, město tady Semilich říká o tom, že chceme být transparentní, proč to není transparentně na vašich stránkách? Proč tam žádný výběrový řízení nebylo uvedený? Bylo, já se ještě podívám na paní inženýrku Hruškovou, domníváme se, že bylo, zveřejňovali jsme, bylo to i na úřadu práce a určitě, když tak vám doložím a dodám teď z hlavy, vám to neřeknu, ale určitě to zveřejňováno bylo, protože jsme měli zájem na tom, aby se to dozvědělo co nejvíce lidí, obzvlášť po tom prvním neúspěšném v termínu konání. Takže, pane Mašku, určitě vám doložím, kde všude jsme zveřejňovali. Děkuji. Jo, a ještě se omlouvám k tomu výběrovému řízení. Tam bych teda se chtěla opravdu velmi striktně ohradit, protože tam jsme, to se jednalo o zakázku menšího rozsahu, takže tam jsme zcela plně naplnili tu literu zákona o zveřejnění, takže to v žádném případě s váma nesouhlasím, že jsme to nezveřejňovali. To určitě ne. Další dotaz, prosím, paní magistra Picková. Já jsem se chtěla, prosím vás, zeptat jenom, kolik zbyde lidí, kolik zbyde personálu v tom stravovacím provozu, protože si myslím, že jich tam moc nebylo, když jich 5 odejde. A jestli ten nastávající počet dokáže udržet ten chod toho provozu, který byl dosud. Takže já, když jsem přišla do nemocnice v roce 2012, tak 150 obědů vařilo 18 lidí. To už teda jsme snížili ten počet a teďka teda tam zůstane 9,25 úvazku. Takže jinými slovy, když to dodám, tak nejedná se o ohrožení v rámci zabezpečení toho chodu stravovacího provozu. Byli přizváni dva šéfkuchaři, kteří se zaobírají profesionálně stravovacími provozy v Liberci a v Turnově, aby oba zhodnotili ty procesy. Pokusili jsme se nově nastavit to, aby ta strava byla skutečně kvalitní ve smyslu potravin a aby ten proces byl nastaven tak, aby to bezproblémově stíhali. To znamená, že je to podloženo, teď se nemůžu vybavit to správné slovo, analýzami, které byly projednány v rámci dozorčí rady. Tady jsem zazněla ta připomínka na zápisy z dozorčí rady. Tak já bych jenom k tomu chtěla dodat, že v podstatě jsme pod odborným vedením pana Kubelky, což je vedoucí stravovacího provozu v Liberci, který spravuje a v podstatě takto, abych tak řekla, rekonstruoval nebo měnil mnoho těch provozů, jak zdravotnických, tak i nezdravotnických. On je opravdu v tomto velmi zkušený a skutečně i se svým týmem lidí, kteří k nám chodí a zase naši lidi tam nově, je schopen při svých zkušenostech, znalostech a zhodnotit, co a jak, aby prostě to bylo plně funkční. Děkuji, prosím, paní Kuželová. Ještě k paní ředitelce. Jedna otázka, máte pravdu. Máte spočítanou investici do prádelny, protože předpokládám, že budete muset nakoupit toho prádla daleko víc, aby se to točilo. Ano, v podstatě, když jsem tady uváděla tu úsporu, tak počítáme právě v prvním roce s menší úsporou z důvodu toho, že chceme nakoupit větší množství prádla, aby se mohlo takzvaně točit, ale vlastně i do budoucna je možné zvažovat i pronájem. Ono dneska už je to velmi běžné u těch ostatních zdravotnických zařízení, že si to prádlo pronajímají, kde vlastně už v ceně je 20% ztratného v ceně teda praní prádla, ale takto my to nasmlouváno nemáme a neměli jsme ty parametry výběrového řízení takto nastavené, takže předpokládáme nákup prádla teďka po novém roce. Přesnou částku bych teď nevím, jestli to 350 tisíc, tuším, se podívám. Ne, tak 200 asi, tak já když tak, to teď to nevím to číslo přesně, když tak vám to můžu doplnit, ale počítáme s tím, že po novém roce tato investice bude, o to se vlastně jakoby v prvním roce sníží ta úspora. Děkuji. Nějaké další dotazy, pan Pražák, prosím.
Tak se chci zeptat, jak jste říkala, pan Kubelka se svým týmem, a ten, nechci to říct, tak to, ten z toho má co, jako, nebo ten tam je za jaký, nevím, dejme tomu jako poradenskou tu, nebo vodně něco, nemocnice bere jako ve zboží. Paní ředitelka určitě doplní, a jenom politicky jde skutečně o podporu Liberecké nemocnice. To znamená, tak jak bylo přislíbeno, že oni nám budou nápomocni v rámci těch všech úspor, tak to je jenom pokračování té spolupráce v tom, že jak přislíbili zachování toho všeho, co nastartovali v rámci pomoci naší nemocnici, tak pokračuje. To znamená, že on je v rámci toho vlastně domluveno, že nám bude pomáhat a i Krnul nám předá ty svoje, tu svoji cenotvorbu. Jestli mě doplní paní ředitelka. Tak já bych jenom chtěla doplnit to, že faktura nám přijde ve výši mzdových nákladů těch lidí, kteří třeba ty šéfkuchaři u nás byli 2 dny, pan Kubelka s tím strávil nějaké hodiny, takže krajská nemocnice v Liberci vyfakturuje naší nemocnici, částku vám pak řeknu, ale nejedná se o nějaké, nevím, jo, horentní sumy, nebo je to vlastně v rámci té spolupráce, kterou jsme započali na začátku, nebo někde v průběhu roku 2015 s krajskou nemocnicí v Liberci. Samozřejmě oni nemůžou platit nám náklady na to spojené ve vazbě k pomoci k nám, ale nejedná se o nějakou iniciativu soukromé osoby pana Kubelky nebo něco takového. Děkuji. Další dotazy. Pan Mazánek, prosím. Mluvíme tady o stravovacím zařízení. Já jsem se chtěl spíš zeptat, jelikož k 1.1. končí interní oddělení, a máme tam spoustu zdravotnického personálu, středního zdravotnického personálu, protože o zdravotních sestrách tady nic moc nikdo nemluví. Kam přijdou tyto zdravotní sestry, protože až tomu tak nerozumím, samozřejmě zdravotnictví, ale na případné následné péči si myslím, že ta péče u pacienty je dosti jiná než na interním oddělení. Takže jestli ty zdravotní sestry budou mít adekvátní náhradu a asi všechno. Nevím, jestli jsem správně pochopila váš dotaz. Ty sestry, které byly na interním oddělení, dále pracují na tom stejném pracovišti, akorát, že o pacienty interní se starají za pacienty péče následné a nemáme žádnou potíž nebo problém s tím, že by... Nevím, v čem vidíte tu změnu nebo v čem ji vnímáte, protože ta problematika interní je daleko víc jakoby specializovaná a de facto následná péče se hodně blíží té péči interní. Možná by mě pomohl pan primář Kraťuk, který o tom asi ví odborně nejvíc. Jak jste to myslili? Naznačuju to proto, protože na ty interní péči je, ať se někdo nezlobí, je určitě víc těch výkonů, a samozřejmě i o odbornějších než na ty následné péči. Takže jestli ty zdravotní sestry svým způsobem, jestli nebudou nějakým způsobem v uvozovkách degradovány na nějakou nižší pozici. Jako oni s tím souhlasí, žádné komplikace, problémy jsme tam nezaznamenali, že by nebyli ochotní nebo chtěli dávat výpovědi, nic takového v této souvislosti jsme nezaznamenali. Jsou ochotní tam pracovat dále. Já si poprosím pana primáře Kraťuka po té stránce odborné, ale já tam teda žádný problém nevidím, platově zůstanou stejně tam, kde jsou, takže... Nevnímám tam vůbec žádný problém ve vztahu ke změně té odbornosti, ve vztahu k sestrám. Jsme se domluvili. Jestli to můžu doplnit, tak já bych tam nehovořil o nějaké degradaci. Samozřejmě je rozdíl v tom, že si ta sestra pracuje na jednotce intenzivní péče nebo na oddělení následné péče, to rozdíl je, ale my tam zase na následné péči řešíme jiné věci, tam je to spíš tak, že ta problematika se rozšiřuje do ostatních oborů, nedá se říct, že by tam vysloveně převažovala ta interní problematika, najednou se tam řeší problematika neurologická, chirurgická, ortopedická, onkologická a sociální, takže jako je to pro ně změna. A v naší nemocnici už dlouho probíhá proces takový, že sestry jsou
že sestry mají možnost jako různých změn, že jsou nasaditelné nebo použitelné na různých odděleních, takže neviděl jsem, ti, co chtěli zůstat, tak zůstali a nemůžu říct, že by tam se nějakým způsobem dělo méně. Dějou se tam jiné věci. No a bude záležet samozřejmě na každé té sestře, jestli bude jí toto naplňovat, nebo jestli bude hledat nějaké jiné uplatnění, třeba v té akutnější péči, na těch jednotkách intenzivní péče někde jinde. To možné je, ale některé z nich, ty, co pracovali na té interně, na té intenzivnější péči, tak u nás zůstali a skutečně jako nenudí se, jo, je tam práce dost, je tam hodně pacientů, máme zase spíš plnější to oddělení, než třeba bývala ta interna, takže zatím nemáme v tomto problém. Tak děkuji za ten dotaz i za to vysvětlení. Jsem si vědomá toho, že je to i širší hledisko obecného nedostatku středního personálu, takže myslím si, že bylo vysvětleno, že skutečně nedochází žádným komplikacím a naopak žádné tam zatím nevnímáme. Zeptám se, jestli je nějaký další dotaz týkající se nemocnice. Nevidím, poděkuji paní ředitelce. Usnesení je navrženo standardně v tom, že bychom vzali pouze na vědomí informace starostky města Semily a ředitelky příspěvkové organizace k tomuto usnesení. Prosím o hlasování, kdo je pro? 16. Je někdo proti? 15 pro, proti, zdržel se? 2. Děkuji. Předávám slovo k dalšímu bodu panu místostarostovi Sáblovi. Dobrý večer. Zastupitelstvo města uložilo radě pravidelně informovat o stavu v základní škole a střední škole Valdorské. Do 7. prosince byly škole proplaceny faktury v hodnotě 1 198 670 korun a z toho faktury za energie tvoří 567 241 korun. Mzdy a pojištění za srpen byly dorovnány částkou 697 962 korun. Na účet FKSP byla doplacena chybějící částka ve výši 121 794 korun a 45 haléřů. Na grantové projekty Erasmus a OPVK výzva 56 byla poskytnuta částka 27 174 korun. V pondělí 7.12. byly evidovány nezaplacené faktury ve výši 95 957. Dále je potřeba dorovnat spoluúčast na grantové projekty ve výši 114 605 korun. A neoprávněné užité prostředky z nadačního fondu ve výši 161 921,78. V uplynulém týdnu byl zjištěn nedoplatek na sociálním pojištění z července 2015. Tento dluh je ve výši 247 688 korun. Před poskytnutím finančních prostředků ze schváleného úvěru byly několikrát použity finance od kraje určené na výplaty na úhradu jiných závazků. Aby nedošlo k porušení rozpočtové kázně a mohlo dojít k vyplacení mezd a zaplacení zákonných odvodů v měsíci lednu příštího roku, je potřeba tyto výdaje dorovnat. Jedná se o částku 569 773 korun a 36 halířů. Sečteme-li všechny nutné závazky, dostáváme se nad rámec schváleného úvěru o částku 574 770 korun a 49 haléřů. Zákon číslo 250/2000 sbírky o rozpočtových pravidlech územních rozpočtů ukládá zastupitelstvu města povinnost uhradit závazky svých příspěvkových organizací. Proto předkládáme zastupitelstvu dodatek číslo 1 k úvěrové smlouvě, kterým dojde k navýšení maximálně možné částky o 1 milion korun. Původní částka 2 až 2,5 milionu korun byl odhad bývalé paní účetní, kolik by mohlo v účetnictví chybět. Jak se ukázalo, z postupného rozkrývání prostředků v rozpočtu chybělo více.
Dále bych chtěl zastupitele upozornit na materiál, který jim byl předložen do desek. Jedná se o zdání se funkce ředitelky paní Musilové k termínu 31. března 2016. Termín konce března jsme zvolili s ohledem na vypsání konkurzního řízení na obsazení funkce ředitele. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Pan Pražák. Já tak úplně budu přemýšlet, kde začít, ale těch věcí asi budu mít víc. Chápu, že asi od minulé doby nastalo teda několik změn a informací, protože minule, když jsme se tady ptal, jestli ta částka bude stačit to čerpání z toho úvěru, tak bylo řečený, že ano, že by to mělo. Takže chápu, že tam jsou další skutečnosti. Jen by mě zajímalo, jak je možný, že potom s proměnutím průšvihu před dvěma měsíci se dozví, nebo že nikdo nezjistil z vedení školy, že tam je dluh na sociálním 250 tisíc, to už je jedno, jaká tam je částka, ale že po 2,5 měsících se to teprve dozví město, nebo asi někdo z města na to přijde. Přeci za tuto informaci by dostal ten člověk, pokud by se jí zabýval okamžitě, kdyby se obouvala základní instituce, které jsou potřeba. Zdravotní, sociální, plyn, elektrika, voda. Prostě to jsou věci, které asi já asi nepochopím. A chtěl bych se zeptat, nebo asi bych měl takový návrh, jestli by nebylo dobrý teda navýšit tu částku těch 574 tisíc a přijdeš tak na další zastupitelstvu hlasovat dál, protože mně připadá, že takhle s nataženou rukou můžeme chodit všichni. Děkuju. Já začnu postupně, co se týče toho dluhu na sociálním zabezpečení, tak škola dostala vlastně v první polovině srpna dopis, kde byl uvedený dluh 13 000 korun a nepředpokládali, že by tam mohl být ještě nějaký jiný, když dostali vlastně výpis v srpnu za předchozí období. Proto vlastně k tomu došlo, k tomuto zjištění až v průběhu předminulého týdne, kdy vlastně si tyto instituce znova zjišťovaly kvůli možnosti zaměstnat člověka z úřadu práce. Takže ve chvíli, kdy měli dopis, myslím, že tam bylo datum 6. srpna, co jsem viděl ten dopis, tak tam bylo napsáno, že jediný dluh, který evidují, byl ve výši, teď nevím přesně, nějak kolem 13 000 korun. Co se týče té druhé otázky ohledně 574 000, my se pravidelně s paní ředitelkou scházíme, pravidelně kontrolujeme, za co škola utrácí poskytnuté finance. Dá se očekávat, že ještě v průběhu měsíce prosince přijdou nějaké faktury, ať už to bude například za pronájem školy v Řekách nebo za využívání sálu v kulturním centru. Nemyslíme si, že by bylo správné odkládat to až na 8. února a nechávat faktury po splatnosti, proto navrhujeme tuto částku vyšší, aby jsme tam měli rezervu. Doufám, že už se neobjeví žádné podobné vysoké částky, jako tomu bylo teď na poslední pondělní schůzce a že opravdu půjde jenom o drobné částky a že ta částka 574 tisíce o moc nezvýší. Ještě pan Pražák. Já se jenom vrátím k tomu. Zjišťoval někdo, já chápu, že tam bylo 13, zjišťoval někdo ty základní informace, jestli ještě někde něco nedluží, kromě ty policie, jako to je samozřejmě, ale jestli někde na těch institucích nedluží, zjišťoval to někdo z toho si vedení školy? Nebo to necháváme jako proplout, jako a kdo se ozve, ten se ozve a budeme doufat, že se jich neozve hodně teda. Škola už má v tuto chvíli všechny instituce prověřený, takže zde bychom už žádný jiný dluh mít neměli. Pan inženýr C. Já bych souhlasil s tím, co říká pan Pražák. Jestli teda je potřeba prostředky na mzdy, tak je potřeba, ty bych uhradil. Jestli víte o nějakých dalších dvou fakturách, tak je do toho započítejte, ale je asi zbytečný dávat, protože já jsem si říkal, tak milion ještě nějakou rezervu tam, to je poměrně vysoká rezerva. Já bych byl proto, aby jsme odsouhlasili maximálně to, co víme, že má přijít, ty závazky, které tam jsou. Jinak jsem se chtěl zeptat na to. Vy jste říkal, že aby nedošlo k porušení rozpočtové kázně, budou použity prostředky
budou pokryty ty prostředky, ale ze schváleného úvěru jste říkal, že byly několikrát použity finance určené na výplaty. Já myslím, že to už to je porušení rozpočtové kázně, že to nelze bez souhlasu kraje takhle vůbec ty prostředky z mest použít k něčemu jinému. Co se týče té první části výši toho úvěru, jak už jsem odpovídal panu Pražákovi, jsem ochotný se domluvit třeba na částce, dejme tomu 700 tisíc, aby to nebyl 1 milion korun, ale určitě bych doporučil mít tam nějakou rezervu, aby jsme nemuseli nechávat faktury, které přijdou teď v průběhu prosince až vlastně na 8. února, kdyby bylo potřeba, protože, jak už jsem říkal, určitě se tam minimálně objeví faktura ze sportovního centra, faktura ze základní školy v Řekách, faktura od kulturního centra, faktura za mobilní služby a internet. A pokud bychom to nechávali do 8. února, tak opět dostaneme například od jednoho mobilního operátora upomínku z penále. To znamená, že zbytečně bychom tímto krokem způsobovali městu škodu tím, že bychom následně platili tyto prostředky až 8. února, čili po splatnosti, a platili bychom penále. Co se týče toho porušení rozpočtové kázně, ano, přesně tak to je, ale v tuto chvíli zatím nebyla na škole kontrola, takže vzhledem k tomu, že škola využívá pouze jeden účet, jak pro mzdy z kraje, tak pro příspěvek od města, tak vlastně se jedná o jednu hromádku peněz a na tuto zkušenost by se přišlo až na konci roku ve chvíli, kdy by tam nebyl dostatečný objem finančních prostředků na vyplacení těch prosincových mest v průběhu ledna. Pan Mašek. Já taky. Bohužel je to, že na mzdy dává kraj a prostě kraj víc nedá a bohužel to bude muset zaplatit my. To já jsem se jako dneska dozvěděl, takže jako asi nic jiného nebude. Ale myslím si, že třeba ta je částka v nadačním fondu. Nezlobte se na mě, ale my bychom neměli doplácet nadační fond, který spravuje škola sama o sobě, tak přece bychom neměli hradit jim. Oni si to mají hlídat, ten nadační fond, ne nikdo, ne město. O výplaty je něco jiného, protože pak by tam to, ale ten nadační fond je taky něco jiného, si myslím. Jo? A to, že bohužel ty kontroly prostě jsou víceméně směšný, protože kdyby nebyly směšný, tak by se to provedlo, tak by se to zjistilo. A myslím si, že paní ředitelka, jsem rád, že odstoupila, ale ona nese taky zodpovědnost za to, co se tam v té škole dělo. Každý vedoucí pracovník nese zodpovědnost za finance. Ne to, že se vymlouvá, že tomu nerozumí, to je prostě její věc. Ona, když tam nastoupí do funkce, tak za to bere odpovědnost. Jo. A jsem zvědavý, jak se to vyvrví do konce, protože městu vznikne škoda 3,5 milionu korun. Jsme si uvědomili. A aby si to uvědomili učitelé vevnitř a všichni, kteří i měli dohlížet na tyhle ty fondy, aby se to s tím tam nehejbalo. Takže nezlobte se na mě, ale prostě je to prostě špatný a už měla by kontrola i v rámci města, i v rámci krajských organizací nebo kraje na tyhle ty školské, na ty školy být důrazný, aby se to zjistilo. Ne, že se to zjišťuje po roce později. Děkuju. Já začnu postupně, co se týče toho nadačního fondu, pardon, tak z výpisu z účtu je patrné, že paní účetní z nadačního fondu převáděla prostředky na účet školy a následně vždycky na konci měsíce je dorovnávala. Pravděpodobně potom, kdy přišly buď peníze od města nebo od kraje, tak posílala zpátky tu částku, co vyčerpala. Ale mám zde před sebou platby z nadačního fondu, které proběhly v měsíci srpnu a byly použity právě pro chod školy, ale tím, že už nebylo z čeho, tak nebyly na konci měsíce dorovnány. Proto vlastně je tam ta částka těch 161 921 na to dorovnání nadačního fondu, protože opravdu byly použity na provoz školy. Co se týče té odpovědnosti paní ředitelky, tak si to uvědomujeme všichni. Uvědomujeme si to paní ředitelka i vedení města a proto vlastně při hodnocení ředitelů paní ředitelce nebyla přiznána žádná odměna. Co se týká policie, tak máme informaci, že snad
první čtvrtině roku 2016 by mohl být uzavřen rok 2015. Uvidíme, jak dlouho bude trvat rozklíčovat další měsíce, ale opravdu snažíme se policii jakoby nabádat k tomu, aby to šetření co nejvíce uspíšili, aby jsme měli nějaký konkrétní hmatatelný závěry. Pan Flekna. Já bych se chtěl zeptat tady k tomu materiálu, co jsme dostali od paní ředitelky. Jenom si ho s dovolením teda přečtu, aby věděli ostatní, o co, teda, co se tady píše. Vzdávám se tímto funkce ředitele základní školy a střední školy Valdorské Semily ke dní 31. března 2016. Soudsto, paní ředitelka. Já se chci jenom zeptat, jestli to můžu chápat i tak, že k 31. končíte jako ředitelka a pokračujete dál ve Valdorské škole, nebo úplně končíte? Já bych poprosil paní ředitelku odpověď. Jo, paní ředitelka je z Bosková, takže musíme hlasovat o tom, aby mohla vystoupit, kdo je pro. Všichni, paní ředitelka. Dobrý večer. Jestli mi bude umožněno, abych ve škole pokračovala, tak já jsem především pedagog. Do funkce jsem nastupovala z funkce pedagoga, takže se cítím spíš jako učitel, takže budu ráda učit. Když to nebude možné, tak samozřejmě si najdu nějakou jinou práci. Prosím. Dále se hlásil pan doktor Pleštil. Dobrý večer. Já bych ještě rád možná doodpověděl panu Maškovi, protože jste říkal, zda si tu situaci uvědomují i učitelé. Mohu vás ujistit, že tuhle tu situaci si velmi bolestně uvědomí nejenom učitelé, ale i žáci a rodiče. Opravdu by mě nenapadlo ani v nejhorších snech, že tu budu jednou v takovéhle situaci. Rád bych ale řekl, mluvil jste o té částce 3,5 milionu, pokud jsem se dobře zorientoval v té situaci a není to úplně jednoduché, tak vzhledem ke zkreslování, dlouhodobému zkreslování a záměrnému falšování hospodářských výsledků, tak v podstatě nemůžeme v současné době říct, že to je 3,5 milionu, které, jak si, teď nevím, jak to nazvat, se dávají navíc. Prostě byly to věci z provozu, velká část, minimálně velká část, to musí zjistit policie, minimálně velká část byly prostě finanční prostředky, které ta škola potřebovala, ale z mě tedy opravdu neznámých důvodů to bylo zkreslováno tím způsobem, že potřebuje méně. Aspoň jsem tomu takhle porozuměl. Takže si myslím, že tu míru toho, kolik vlastně jde navíc, kolik vlastně jakoby dává takto město navíc, nemůžeme teď v současné době říct, nevím, jestli to bylo srozumitelné. Co se týče nadačního fondu, ano, samozřejmě, že by vlastně město mohlo říct, že mu do toho vůbec nic není a ať si to, řekněme, vylížou v nadačním fondu sami, tehle ten problém. Rozumím tomu a jako předseda nadačního fondu za to cítím taky zodpovědnost za to, co se stalo. Jsou to finanční prostředky, které se nám, nebo se mi podařilo získat pro vzdělávání učitelů, vzdělávání v zahraničí, pro hospitační činnost zahraničních učitelů a ano, město by tady mohlo říct, to nás nezajímá. To myslím si, ale řekněme, to opravdu nechám to rozhodnutí na vás, víc k tomu nepovím. Nějaké další dotazy? Paní Krajcová. Já jsem se chtěla zeptat, když paní účetní skončila ve své funkci, to bylo někde, mám dojem, září, takže, nebo kdy to tak nějak asi přesně zbylo, a jestli už je teda nová nějaká účetní, jestli nám konkrétně můžete říct si kdo. A potom jsem se ještě chtěla zeptat, měly by tam vlastně být prováděny čtvrtletní kontroly. Kdo je vlastně prováděl? Jestli můžete třeba i jmenovitě nám říct se vlastně lidi, nebo které instituce vlastně tam ty kontroly prováděly. Já bych poprosil paní ředitelku o odpověď. Tak
výběrové řízení na funkci hospodářské školy už skončilo. Domluvili jsme se s paní Silvou Rysovou, která v současné chvíli pracuje ještě na integrované střední škole, že by u nás od ledna nastoupila. A teď k těm kontrolám, já vím o auditech, každoročních auditech kontrolních, kdy vždycky kontrolor z města prováděl audit. Nikdy v těch kontrolách nebyly zjištěny žádné závady ani kontrolního systému, ani toho účetnictví. Neměla jsem teda důvod nedůvěřovat tomu systému, který tam byl už nastaven, než já jsem do té funkce nastoupila. A čtvrtletní výkazy, které jsme odevzdávali na město, ty viděla paní Radějová a já úplně stejné. Měli jsme tam ještě vždycky pomoc paní Farské, která sestavovala ty výkazy s paní Fleknovou. Nějaká speciální čtvrtletní kontrola ze strany města neprobíhala, jenom ta jednou roční audit. Tak, někdo další ještě nějaké dotazy? Paní Kuželová. Můžu se zeptat, jestli někdo zjistil, na jaký účet vůbec ty peníze chodily? Chodily opravdu na soukromý účet? Nebo jak? Tuto informaci se ke mně nedostala, šetří to policie stále, takže opravdu nemáme ani závěry toho roku 2015, takže byla by to spekulace. Takže se může ještě stát, že budou dluhy 2013, 2012, 2011, když ty první ne. Dobře, pochopila jsem to. Žádné dluhy už nebudou, jde spíš o to, že právě policie rozklíčuje, jestli finanční prostředky odcházely na nějaké soukromé účely, nebo zda byly vlastně využity na provoz školy a byl podhodnocený rozpočet. Pan Flekna. Já bych se chtěl zeptat, já jsem možná, nevím, jestli jsem dobře pochopil pana doktora Pleštila, to znamená, že vy jste říkal, jakoby, že ta škola si žila jakoby nadpoměry teda, tím pádem, že teda, když se to dávalo do provozu, že ty peníze vlastně, které tam šly a chyběly a převáděly se různě, to znamená, že jakoby ta škola v tom rozpočtu žila nadpoměry. Já se v tom snažím zorientovat jako laik, jako učitel, to víte, že moje první otázka bylo, kam se to pro boha podělo, jako, co vás asi napadne jako laika, buď to má někdo pod polštářem, což je to první, co vás napadne, a nebo prostě peníze té škole prostě chybělo, takže ubývalo z nějakého toho, ale jak říkám, já jsem v těchto těch záležitostech laik, a škola vlastně potřebovala na svůj provoz víc, ale v rozpočtu si o to neříkala, řekněme. Takhle to chápu já, ale můžu se mýlit. Jako co se skutečně dělo, to opravdu šetří policie, o tom já nemám žádné informace. Tak, paní Krajicová ještě. Já jsem se ještě chtěla zeptat, kdy jste vy získali nějakou tu informaci o tom, že bude potřeba ještě asi tak částka 1 milionu, protože my jsme vlastně ten materiál dostali až v pátek. Tady jsem nějaký termín padnul, že teda někde v pondělí 7. už jste měli nějaké jednání, že už jste něco věděli, jo? Že jsme to docela dostali pozdě, jo? Že jsme se třeba už mohli i na tom našem pracovním zastupitelstvu o tom pobavit, aby jsme měli k tomu víc informací. Prvotní informaci jsme dostali opravdu v pondělí 7. prosince, ale teprve ve čtvrtek v 9 hodin večer jsme s paní Radějovou tady na radnici dopočítávali finální čísla, kolik opravdu budeme potřebovat, takže k zastupitelům se ta informace dostala hned, jakmile jsme měli zkompletovaný čísla a byli jsme si jistí, že budeme předkládat čísla, která opravdu potřebujeme a nebudou to jenom nějaký vzdušný zámky. Chtěli jsme opravdu vyčíslit konkrétní částky, kolik je potřeba. Pan inženýr C a pak pan Trojan. Já jsem se chtěl ještě zeptat, kdo tedy disponuje z prostředky toho nadačního fondu? Paní ředitelka s nima mohla disponovat? Jestli mám správné informace, tak paní ředitelka k ním přístup neměla, ale pouze paní účetní, ale určitě mě pan Pleštil doplní. Já už jsem tady o tom hovořil, vysvětloval jsem to minule, jestli si asi jste patrně na to zapomněl. Bylo to vlastně v podstatě způsobeno tím, že v květnu nám Komerční banka rušila staré účty, přecházeli jsme na nové účty. Původně to bylo vždycky tak a u druhého účtu, který máme, který zůstal nedotčen, je zachovaný ještě starý způsob, že jsou k tomu potřeba po rozhodnutí správní rady dva podpisy, můj a bývalé paní hospodářky fondu.
A to bohužel tedy v tom květnu, jak říkám, za to cítím odpovědnost, v tu chvíli mě nenapadlo nedůvěřovat paní hospodářce, se kterou jsem vždycky měl výborné zkušenosti. Bohužel jsem si neuvědomil, nebo prostě mě to nedošlo, že by v tom spočívalo nebezpečí, že převedením na internetové bankovnictví, která měla už pro školu, padla vlastně u tohohle toho účtu ta nutnost dvou podpisů a tím ona toho mohla využít bez toho, aniž by k tomu dala vlastně rozhodnutí správní rada, aby k tomu byl ten druhý podpis. Takže tolik. Děkuji za doplnění, pan Trojan se hlásil. Děkuji za slovo. Já jsem tady před chvilkou zaslechl takovou věc, že na nějakých materiálech, který někdo předkládal a kontroloval, se podílela paní Farská, maminka pana Farského. Já jsem tady minule za to byl urážen, že jsem hovado, když se navážím do vaší rodiny jako nějaký mafián, jste tady na mě zaútočil. Tak mě teďka prosím vás vysvětlete, abych tomu tak nějak polopatě rozuměl. Protože na základě toho vznikají ty fámy a já, když se na to pak zeptám, tak nepotřebuju kvůli tomu, aby mi někdo nadával. Já se jenom k tomu chci zorientovat, takže jenom popište mi tu zodpovědnost, tu vazbu, jaký tam fungují tyhle těch lidí, kteří tam něco tohle konají. Děkuji za otázku, když tak pak poprosím o doplnění paní ředitelku. Účetní byla moje mamka do, myslím, 2010, pak nastoupila paní Fleknová od 2011 a od té doby tam vznikly nějaké potíže a od té doby, co máme informaci, tak to účetnictví z doby, kdy tam byla účetní paní Fleknová, tak má policie. Nevím, co jsou přesně ty čtvrtletní výkazy, ale pochopil jsem to z těch vyjádření tady a co jsem se ptal, že se zasílají čtvrtletně na město nějaký přepis z účetnictví nějakých dat a to dochází na město. Takže to není kontrola, to je přepsání do tabulek, takhle aspoň to chápu já. A není to ani účetní práce, v podstatě to vyplnění excelové tabulky, ale vidím paní vedoucí finančního radějovou. Já bych to doplnila podle vyhlášky je jak město, tak příspěvková organizace povinna odevzdávat účetní výkazy do státního, řeknu, shromaždiště těchto výkazů a stát z toho dělá jakýsi sumář za celou republiku. My odevzdáváme výkazy měsíčně, kdežto příspěvkové organizace odesílají výkazy jenom čtvrtletně. Já jsem osoba, která dostává vlastně ty elektronické výstupy z účetnictví příspěvkových organizací, provedu kontrolní chody, zda výkazy souhlasí, zda se rovnají aktiva pasivům a podobně. A přepošlu to dál na krajský úřad, který provádí stejnou kontrolu a posílá to dále do toho celostátního shromaždiště. K tomu, ke každému výkazu, který mi příspěvkové organizace odevzdávají, jsem si vždycky, a není to moje povinnost, vyžadovala i kopii výpisu z účtu a kontrolovala jsem si zůstatek na účtu, který je uveden a vykazován v účetnictví se zůstatkem na účtu v tom výpise z účtu a u příspěvkové organizace ze Švaldorská mi to vždycky souhlasilo. Jenom doplnil tu informaci, aby byla úplná. To je to, že od, co vím, tak od doby, kdy byla vyhozena na hodinu paní Fleknová, tak znovu dělá účetnictví mamka, protože evidentně to těch předchozích 15 let nedělala špatně, nebo kolik dělala pro školu, tak ji pozvali zpátky a aktuálně účetnictví dělá pro Valdorskou školu. Nevím, teď to asi bude předávat paní nebo slečně Rysový. Budu rád, když odtamtud odejde co nejdřív osobně, protože jsem jí xkrát říkal, že si myslím, že lepší, když se s tím spojovat nebude. Na druhou stranu ji chápu, proč roky tam docházela, tak je asi ten jeden z mála lidí, který se bez problémů v tom dokáže docela rychle zorientovat a dávat to do pořádku. Takže asi takhle. Pan Mašek. Ještě bych jenom to, já myslím, že ty provozní náklady nemohly být podhodnoceny, protože ty provozní náklady pořád jsou víceméně stejný, nebo trošku se navyšujou a pokud by ty provozní náklady byly vyšší, tak určitě škola si požádá o navýšení provozních nákladů, protože bez toho ona nemůže žít.
ale ty finanční náklady na mzdy a na tohle, to je něco úplně jinačího. A jak jsem se teďka teda dozvěděl od města, takže vlastně výpisy z účtu musely být falšované, jinak by se nedalo tohle to udělat, aby bylo, čili, ale myslím si, že stejně by, proto tohle to by se mělo, město by na tohle to mělo dohlídnout ve všech organizacích, aby se tohle to nemohlo nikdy opakovat. Jak už jsem říkal na minulém zastupitelstvu, vedení města nechalo zkontrolovat u všech příspěvkových organizací zůstatek, jestli opravdu odpovídá tomu, co mají v účetnictví, a máme to potvrzené od všech ředitelů, že to tak opravdu je. Pan Pleštil to chtěl ještě doplnit. Já jsem chtěl ještě něco dodat k panu Trojanovi, nebo spíš jako odpověď, taky mrzí mě, že jsem se k tomu nerozhoupal minule v té vypjaté atmosféře, protože jsem chtěl opravdu poděkovat tady veřejně paní Farské, která od toho klidně mohla opravdu dát ruce pryč teď od té situace, protože si tímhletím způsobem a vaším přičiněním, pane Trojane, zadělává spíš na nepříjemnosti opravdu, ale já jsem moc rád, že nám v téhle té nelehké situaci pomáhá, takže jí tady chci poděkovat. Pan Trojan se ještě hlásí. Tak, pane Pleštine, samozřejmě já tomu rozumím teďka je to úplně jinak, to vyznívá, ale jestli říkáte kvůli mně, tak to je trošku, to jsme si asi nerozuměli. Já jsem od toho, abych se ptal, já nemůžu předpokládat, jaká je situace, jak se věci mají. Já jestli, že se někde něco dozvím, že někde jedna paní něco povídala, tak pro mě není nic jednoduššího, než přijít sem na zastupitelstvo a tady se na tu pomluvu třeba zeptat. Jo? Protože jako já jsem nikde netvrdil, že to tak je. Já se prostě jenom snažím v tom zorientovat, jestliže někde někdo něco vypustí, tak kde se má člověk zeptat? Na ulici nebo tady? Jo? V tom je ten problém. Jestli můžu, já osobně si myslím, že jste to řekl velmi šikovně, tak aby jste se nemohl vystavit třeba žalování nebo něčeho podobného, ale považuji to opravdu za minimálně netaktní, jakým způsobem jste to udělal minule. Já jenom ještě doplním, že ty podklady pro paní Farskou na ty čtvrtletní uzávěrky vždycky připravovala paní účetní, takže vlastně zde už docházelo k tomu zkreslení a následně, jak říkala paní Radiová, byly odeslány na město informace, které prostě seděly a nikdo tam neviděl žádný problém. Někdo další dotaz? Tak já si dovolím dát hlasovat. Přečtu usnesení. Zastupitelstvo města po projednání bere na vědomí informaci Rady města Semily poskytovanou podle usnesení číslo 15/10/12/127 o vývoji situace v základní škole a střední škole Valdorské, schvaluje zvýšení úvěru poskytnutého příspěvkové organizaci na překlenutí tíživé finanční situace dle smlouvy o úvěru ze dne 13.10.2015 o 1 milion korun, schvaluje uzavření dodatku číslo 1 ke smlouvě o úvěru ze dne 13.10.2015 mezi městem Semily a příspěvkovou organizací Základní škola a Střední škola Valdorská, jehož předmětem je zvýšení úvěru na překlenutí tíživé finanční situace o 1 milion korun, a schvaluje rozpočtové změny schvalované zastupitelstvem za rok 2015 část 8. Něco k navrženému usnesení? Pan inženýr C. Já bych si dovolil dát protinávrh v tom druhém bodě, ne o 1 milion korun, ale o částku, kterou jste tady vyčíslil, to znamená to, co víte, že by mělo dojít, to, jestli jsem to dobře pochopil, tak to bylo 750 tisíc. Jsem pro to, aby tam byl celý milion. Teď si úplně nejsem jistý, jak jste to myslel, protože nad rámec úvěru nám v tuto chvíli chybí 574 tisíc a vy jste mluvil o 750. Mám to rozumět tak, že navrhujete určitou rezervu? Ne, vy jste tady vyčíslil, že už víte, že jste si spočítali, že budou další úhrady, a to jsem z toho odvodil, že to bude tak 750 tisíc. Z toho myslím, že by tam měla být rezerva i na ten mobil, co jste říkal, že ty základní požadavky by měly být tím pokrytý. Jo, teď už tomu rozumím, takže 750 tisíc je váš protinávrh s určitou rezervou, pan Šimek a potom paní Radiová. Já bych jenom chtěl upozornit na to, že do konce roku se přesně neví, jaká částka se bude jako čerpat, a v případě, že zastupitelé odsouhlasí částku až do výše milionu korun,
tak v podstatě se vyčerpá jenom ta skutečná částka, která je potřeba do 31.12. V případě, že to nějakým způsobem zalimitujeme a dáme částku nižší, tak v podstatě to potom převádíme do roku 2016, což bych nepovažoval za správný. Jo. Já bych si myslel, že v tom letošním roce bychom to měli všechno nějakým způsobem zprovodit ze světa a ne to táhnout ještě do toho roku 2016. Protože opravdu nic víc se z toho nemůže vyčerpat, než to, co tam jako doloží Valdorská škola do konce jako letošního roku. Chce to paní Raděvá ještě nějak doplnit? Budu asi opakovat trochu jako pan místostarosta, je potřeba říct, že než je úvěr čerpán příspěvkovou organizací, paní ředitelka přijde se seznamem svých požadavků, který společně s panem místostarostou Sáblem projdeme, zkontrolujeme, aby nedocházelo k čerpání finančních prostředků na jednu fakturu dvakrát nebo třikrát a teprve až se dopočítáme, zjistíme správné číslo, tak teprve pouštíme finanční prostředky. Není to o tom, že dostanou milion korun teď na účet a budou si s ním dělat, co chtějí. Takhle to není. Takže když budou potřebovat 580 tisíc, dostanou jenom 580 tisíc a ostatní finanční prostředky zůstanou nevyčerpaný. Já pevně věřím, že i těch 750 tisíc by mělo být dostatečných, ale i přesto bych poprosil o hlasování o částku, o navýšení o částku o 1 milion korun právě z těch důvodů, které tu zazněly, to znamená, aby jsme tam měli případnou rezervu, kdyby se náhodou ještě něco vyvrbilo. Já pevně věřím, že už tomu tak nebude, ale opravdu bych byl radši, kdyby jsme tu rezervu měli. Zeptám se pana inženýra, jestli stále trvá na svém protinávrhu. Já trvám na tom protinávrhu, když tak ho neprohlasuje. Můžu ještě já něco to? Mně se tam nelíbí ten nadační fond. Ta finance, aby jsme v nadačnímu fondu, který prostě nejedná to a který by si měla ta škola hlídat samostatnost o sobě, se mě prostě nezdá. Já nevím, já nebudu dávat protinávrh, ale jako ještě, abyste zvážili a rád bych, kdybyste mi udělali 5minutovou přestávku, by se to dalo dohromady, protože jako přece je to hezký, ale je to úplně něco jiného, je to v rámci školy a není to v rámci školy. Jo. Čili ta škola pro ty provozní náklady je pro mzdy to nepotřebuje, ale ta nadační fond si to měl sám, byl tam výbor, který to měl hlídat. Nezlobte se na mě, ale prostě nadační výbor už by to měl dělat. Takže já bych doporučil, jsme si dali chvíli přestávku a prostě se o tom projednalo ještě. Děkuji. Já bych jenom chtěl podotknout, že už jsme se přesunuli k hlasování a jak jsem zde opakoval, tak opravdu mám zde výpis účtu za srpen, co odcházelo z nadačního fondu a opravdu to jsou platby na provoz školy. Pokud bude pan Mašek chtít, dám mu papír k nahlédnutí, může tam kouknout na jednotlivé částky, co konkrétně bylo z toho nadačního fondu zaplaceno. Dobře, vyhlašuji přestávku 10 minut. A můžu se zeptat, teda ty peníze už jsou převedeny do toho nadačního fondu? Nejsou. Poprosila bych zastupitele, abychom se vrátili k projednávanému bodu. Omlouváme se, že přestávka byla poněkud delší, než jsme původně předpokládali, ale tím, že jde skutečně o závažný materiál, tak předpokládám, že i k tomu byla adekvátní diskuze. Požádám pana místostarostu Sábla, aby nás provedl tímto bodem. Děkuji. Omlouvám se, jsme stále usnášení schopní? Ano. Děkuju za slovo. Já bych teda shrnul závěr z naší intenzivní debaty o přestávce. Shodli jsme se na tom, že úvěr bude navýšen o 750 tisíc, s tím, že finance z úvěru v tuto chvíli nesmí být použitý na uhrazení ztráty v nadačním fondu a k řešení nadačního fondu se vrátíme na zastupitelstvu v únoru. Dovolil bych si teda přečíst usnesení. První zůstává stejné, že bereme na vědomí informaci Rady města. A druhé usnesení bude: schvaluje zvýšení úvěru poskytnutého příspěvkové organizaci Základní škola a Střední škola Valdorská
na překlenutí tíživé finanční situace dle smlouvy o úvěru ze dne 13.10.2015 o 750 tisíc korun. Dále schvalujeme uzavření dodatku číslo 1 ke smlouvě o úvěru ze dne 13.10.2015 mezi městem Semily a příspěvkovou organizací Základní škola a Střední škola Valdorská v upraveném znění, jehož předmětem je zvýšení úvěru na překlenutí tíživé finanční situace o 750 tisíc korun. A poslední usnesení, schvalujeme rozpočtové změny schvalované zastupitelstvem za rok 2015 část 8 v upraveném znění. Něco v navrženém usnesení? Kdo je pro? Všech 17 pro. Usnesení bylo schváleno a já předávám slovo paní starostce. Děkuji, protože jsme překročili v rámci jednání dnešního zastupitelstva 19. hodinu, tak vždy je na pořadu bod, který se týká interpelací, takže otvírám v tuto chvíli bod interpelace. Prosím. Má někdo něco do interpelací? Pan Trojan, prosím. Já děkuji za slovo. Nevím, jak začít. Tahle ta interpelace se týká trochu nepříjemné situace, co se týče paní Malinkové starostky. Já jsem od vás dostal takový dopis, kde jste si stěžovala, že jste uražená. Uražená Semilskou bulvárnicí, já nevím, ještě inteligentní starostka jenom v uvozovkách, inteligentní politička jenom v uvozovkách. Já jsem kvůli tomuhle byl předvolán na policii, abych podal vysvětlení. Jestli jsem něco psal nebo nepsal. Já když jsem se tam tím probíral, co mi tam ukazovali za všechny ty články, které se tam týkaly vaší osoby a které vás tak urazily, tak jsem nevěděl, co všechno jsem psal nebo nepsal. Nicméně v tom odvolání, který jsem podával, tak jsem vám to sepsal, co všechno jsem vám, co si o vás myslím a co je mým názorem. A jestli vy se cítíte uražená něčím takovýmhle, tak si myslím, že jste velmi hloupá politička. Velmi hloupá. Je to můj názor. A budu si zatím stát a budu to říkat. Budu to říkat do mikrofonu, budu to říkat na tribunách, budu to říkat všude, kde budu moct. Protože paní Malinková, starostko, vy nejste, vy jste ve funkci starostky a vy jste tam nebyla zvolena, nebyla jste do téhle funkce nominována na základě nějakého výběrového řízení, ale na základě demokratické volby. Že si lidi o vás myslí, že jste třeba chytrá, že jste schopná a tak dále. Já si to třeba nemyslím. Je to můj názor a zatím si budu stát. Aby se příště nestalo, že třeba bude v Semilech zvolen nějaký politik, o kterém si budu myslet, že je hloupej. Že třeba nemá na to, aby zpravoval ty věci veřejný tak, jak bych si představoval. Tomu se říká demokracie, že si vyměňujeme názory. A jestliže vy jste se rozhodla tyhle ty mý názory, které třeba mám, které vám nejsou po vůli a nezdají se vám dobrý, tak nemůžete jít a povolat svý úředníky nějaký a pokutovat občana nebo kohokoliv za to, že má nějaký názor. Že se cítíte uražená, ano, tak se cítíte uražená, ano, mě to nevadí, to je v pořádku, od toho jste politik, musíte to sníst, sám pan Farský vám to tady na minulém zastupitelstvu vysvětloval na můj úkor, že musí sníst kritiku. To je základ demokracie, jestli tohle nejste schopná pochopit, tak byste neměla zastávat tuhletu funkci, měla byste jít dělat něco do soukromé sféry, ale jednou jste volený zástupce, tak si musíte zvyknout na to, že budete kritizovaná. Jestliže se o vás někde píše, že jste Semilská bulvárnice, tak to má nějaký důvod asi. Proč třeba není pan Sábl kritizovaný tak jako vy? To si položte tu otázku. Další věc, všechno má nějaký souvislosti. Vy když píšete lidem ve svém prohlášení, že v tiskové zprávě, že městský architekt, nebo respektive, pardon, omlouvám se, že máme městského zahradníka, který je v podstatě jenom poradce, tak to neznamená, že je to městský zahradník. Městský zahradník něco prostě dělá každý den a to je jeho práce, proto se tomu říká městský zahradník a poradce není městský zahradník. I sám pan Špindlen mi to volal a říkal, že to není pravda, takže samozřejmě pro mě jsou tohleto z vaší strany bulvární informace a já si nepřeju, aby nějaký můj představitel ve volený funkci se choval jako bulvárník a sděloval lidem bulvární informace. Já vás za tohle budu kritizovat, to je moje ústavní právo. A jestliže vy tohle nechápete, tak si zasluhujete opravdu veřejný jakoby zesměšnění.
Já si myslím, že byste tohle měla unést. A jestliže mi takovýmhle způsobem tady píšete takovýhle věci a něco se vám nelíbí, tak máte mít aspoň trochu té slušnosti a zeptat se mě, co jsem psal nebo nepsal. Vy si prostě obrátíte na policii, že jste urážená někde na nějakém internetu, někde na nějakých článcích, o kterých já třeba nemám ani tušení, kdo je psal. To skutečně tak je. Já píšu spousta článků do novin, píšu je na internet a někam je posílám, ale většinou se někdo zeptá a ukáže mi to, já mu to pak napíšu. A já jsem vám udělal nějakou rešerži a to jsem poslal v odvolání paní úřednici Dobrodu. Ale rozhodně si za některýma věcma stojím. A jestliže se vám to nelíbí, tak se nemůžete bránit tím, že budete pokutovat někoho za jeho názory. Tohle je prostě ostuda. A je to důkaz toho, že prostě na tu funkci nemáte, že prostě nejste schopná unést kritiku. Mně se tohle ty věci prostě zásadně dotýkají. A rozhodně jste překročila červenou čáru. Já si myslím, že tohle to už byste neměla hnát do extrému takovýmhle způsobem, protože pokud na tom budete trvat, tak samozřejmě tohle to skončí u soudu. To není možné, aby se politik tímhletím způsobem oháněl a snažil se potlačovat kritiku. To si na to musíte prostě zvyknout. A zvykejte si na to, protože pokud nejste schopná dělat věci tak, aby se zalíbily všem, tak musíte počítat s tím, že budou i ti, kteří to budou kritizovat. A budete muset být vystavená i těmhletím urážkám, protože ty urážky, to je součást vaší práce. Pane Trojane, chcete využít i druhou interpelaci? Nechci, chci jenom to vysvětlení. Dobře, já se pokusím poněkud méně hlasitým hlasem, než byl váš projev, vysvětlit některé důležité aspekty, jaký je rozdíl mezi správním řízením a soudem. Dělala jsem si poznámky, protože já bych se chtěla skutečně ohradit proti tomu, že já vám nemůžu ukládat žádné pokuty, ani nemůžu nějakým způsobem svoje úředníky a podobně. Pokusím se v krátkosti popsat ten proces, aby ostatní porozuměli, o čem mluvíme. Někdy před zhruba čtyřmi měsíci se objevila na semilském zpravodaji informace, že jsem vytunelovala nemocnici a ukradla 100 milionů. Já po zvážení všech možností toho, jak bránit město Semily a nemocnici, kterou to poškozovalo jako informace, která je nepravdivá, jsem se dostala k tomu, že podám trestní oznámení na neznámého pachatele, protože nedopustím, aby bylo město a nemocnice tímto způsobem poškozována. Ten proces pokračoval tak, jak je běžně v rámci zákonných možností možné. Vy jste se tady oháněl ústavou. I my máme jako běžní občané možnost se bránit nějakými prostředky. Policie vyslechla, předpokládám vás, já jako účastník řízení, jako hlavní účastník řízení jsem měla možnost nahlédnout do toho spisu, kde jste identifikoval, že jste autorem článků, které jsou urážlivé a které jednoznačně zavdávají to, že to není kritika, ale urážky. Zákon jednoznačně rozlišuje, kdy nemáte stejný názor, což já samozřejmě plnohodnotně respektuji. Myslím si, že se za tu dobu, co sem chodíte na zastupitelstvo, ještě nenašel bod, v kterém bychom se shodli, i to respektuji, ale něco zcela zásadního je urážet nějakou osobu a něco zcela zásadního je, když máte jiný názor. Ten správní řád je základním procesním zákonem, kterým se řídí naše legislativa. Správní řád, ke kterému bylo jako podnět předáno toto řízení, byl logicky pro podjatost předán na krajský úřad, protože semilský úřad nemůže posuzovat záležitost, která je přímo spjatá se statutárním orgánem, tedy se starostkou. Kraj rozhodl usnesením a vše je řádně zaprotokolováno a ve spise, že o tomto bude rozhodovat správní úřad v Železném Brodě. Vy jste byl, pane Trojany, vyzván, tak jako je běžně v rámci správního řízení, dopisem do vlastních rukou k tomu, abyste se dostavil na řízení, kde jste měl možnost se vyjádřit ke všem urážkám, které k mé osobě byly vzneseny. Vy jste se bez omluvy nedostavil, protože je to pro mě i toto výraz určitého vašeho jednání a úrovně. Já nemám žádný problém v krizových situacích kdykoliv s vámi komunikovat, ale myslím si, že i tady jsou nějaké hranice toho, do jaké míry můžete urážet jakoukoliv osobu, nejenom veřejnou osobu. Vy jste ve svém zdůvodnění mimo jiné napsal, že žádnou moji čest jste urazit nemohl, protože čest politici vlastně nemají. I toto je váš názor, ale opakováním urážek určitě nedocílíte toho, aby
já vám tady rozdávala nějaké pokuty. To je prosím vás absolutní smyšlenost. Je to naprosto mimo realitu toho, co se ve skutečnosti děje. A měl byste si přečíst správní řád, abyste se dozvěděl, jak ten proces ve skutečnosti funguje. Vy jste podal odvolání, na které máte samozřejmě právo, já jsem k němu napsala své vyjádření a trvám na tom, co jsem do toho vyjádření napsala úplně stejně jako vy. A běžný postup, a tak to předpokládám, bude následovat, kdy krajský úřad jako vyšší orgán v rámci odvolacího řízení bude rozhodovat o tom, jestli jste pokutu dostal oprávněně nebo neoprávněně. I nadále zkreslujete informace tím, že jste dostal pokutu 2,5 tisíce korun. Pane Trojane, v správním rozhodnutí, které já jsem obdržela, s třístránkovým rozhodnutím a odůvodněním, jste obdržel pokutu 1500 korun a 1000 korun náklady správního řízení. Všechno toto není v mé pravomoci a není v mých rukách. Já pouze používám zákonné prostředky pro to, abych hájela to, že výrazným způsobem poškozujete moji osobnost a mě jako člověka. Já na tom trvám úplně stejně jako vy. A pokud soud, znovu vás odkážu na zákonné normy, které vám jasně říkají, v jakých mantinelech se pohybujeme a já jenom používám to, co nám zákon ukládá. Pokusím se ještě zrekapitulovat to, co jste tady prohlásil. Že jsem nebyla jmenována výběrovým řízením. Pane Trojane, my jsme vyhráli jako volba pro Semily volby a já jsem dostala nejvíc preferenčních hlasů v celých Semilech. Nedělám to často, ale myslím si, že považuji za důležité i v tomto napravit to, co vy tady říkáte, protože to prostě není pravda. A kritika a urážky jsou velký rozdíl. A mohli byste si dále přečíst i zákon, který jasně v rámci přestupkového řízení specifikuje, co urážka je a co ne. Takže když to uzavřu, tohle vaše vystoupení, ne, neshodneme se v některých názorech, ano, respektuji to, ne, nechci a trvám na tom, abyste neurážel mě jako osobu, protože mě to poškozuje a myslím si, že jednoznačným způsobem překračujete vy svoje možnosti jako občan jakéhokoliv města. Tolik za mě. Další interpelace, prosím, pan Flekna, pak pan Trojan. Já trochu teda odbočím na jiné téma. Já bych jenom chtěl určitě poděkovat městu nebo vedení, nebo že se zdařila silnice do Bitouchova a že můžeme v klidu jezdit už konečně bez drkotajících zubů, ale dále, protože si toho tam všichni, myslím, i vážíme, tak bych chtěl, jestli písemně by mě neodpověděl pan Bělonohý na investiční akci opravu ty čistírny, kolik nákladních automobilů zas opět projede kvůli ty stavbě a jaký finanční prostředky budou dány do oprav těch komunikací. To je jedna věc. A druhou věc bych chtěl poprosit ještě, co se týká trochu úpravu cesty z Bitouchovské Lávky směrem Bitovce nebo vedle Jizery. Vím, že to je pozemek cizí, ale poměrně je to tam teďka dost rozbahněný, jak se tam kopalo a jestli by to tam nešlo s tím něco udělat. Za Lávkou přesto Šmídovo. Děkuju. Jo, děkuju. Předpokládám, že to, co jste požadoval písemně, že vám odpovíme v rámci písemných odpovědí na interpelace. Jenom k tomu vyčištění zaznamenala jsem to jako úkol na poradě s vedoucími odborů. My jsme řešili, že se tam nedá projet tím čistícím vozem, že to je hrozně uzoučká cesta, ale že se na to zaměříme a pošleme tam pracovníky veřejně prospěšných prací, aby to uklidili, protože abychom to dali do pořádku. Děkuji za ten podnět. Pan Trojan, prosím. Paní Mlinková, nejde hlavně o nějakou pokutu. Já jsem asi se špatně vyjádřil, že to nejste schopná pochopit. Vy jste politik. Vy v podstatě nemáte právo si tímhle způsobem stěžovat. Vy jste to měla respektovat. Jako to právo máte samozřejmě, to myslím v uvozovkách, ale jde o to, že tady jste kritizovaná a jste kritizovaná právem. A to nemá vůbec nic společného s tím, co tady se snažíte předvádět. To, že prostě někde někdo dostal pokutu v nějakém řízení, ale to dostal na základě toho, že vy jste si stěžovala na úplný nesmysly. Jde o to, že prostě nejste schopná unést kritiku. Že tady v těch Semilech jste zavedli takový dusno, že se lidé bojí cokoliv zveřejnit.
Bojí se zveřejnit cokoliv, všechno musí zveřejňovat anonymně, aby vy jste nějakým způsobem někde nepopoháněli. To je všechny důsledek té vaší otevřenosti. Takže jestliže něco kritizuju, tak hlavně to, že vůbec nejste schopný připustit takovouhle kritiku, že se snažíte ty kritiky takovým způsobem likvidovat, používáte na to tyhle nástroje, to je ostuda vaší otevřenosti. To je taková ostuda do nebe volající, že se vůbec, já jsem tak rozčílený z toho, když vás poslouchám, jakým způsobem dokážete klidně mluvit o takových opravdu ošklivých věcech, které byste v téhle době už neměli prostě vůbec vypustit z pusy. Já si pamatuju dobu, kdy jsme se báli vůbec cokoliv říct, kdy tady byl tvrdý komunismus a museli jsme proti těm šmejdům komunistické bojovat, aby jsme si tady tohle jednou mohli dovolit. Já se vám omlouvám, to už dneska neplatí, ale tenkrát ta doba taková byla. A dneska se nám ta doba díky vám vrací. Díky vám se ta doba vrací v této podobě. A mně se to vůbec nelíbí, jakým způsobem tady vy teďka tohleto obhajujete. To je ostuda. Když budete někde se chlubit nějakou otevřeností, tak si vzpomeňte na tohle, že sem vracíte tu dobu, kterou už nikdo, já si nedovedu představit a nechtěl bych nikdy žít v době, znovu v době, kdy se budu bát cokoliv říct, cokoliv si myslet a žít ve lži. To prostě nechci. A proto jsem tady přišel a jsem tak rozčílený. Tak rozčílený, že nedokážu ani pochopit to, co mi říkáte. Je to velice smutný, to, co tady předvádíte a je na čase to tady říct a proto je tohle moje asi nejhorší interpelace, protože já, jak jsem zmínil tady komunisty, tak samozřejmě byla to doba, kdy jsme je všichni nenáviděli. Ale ta doba se zase změnila, teď jsou tady jiní lidi, kteří dělají to samý. A to mě vadí na tom nejvíc, to, že vy tohle nejste schopný pochopit, že prostě tady máme jinou dobu a že už byste měli tohleto brát jako jasnou věc a bránit si tyhle hodnoty, že prostě nemůžete říct, on po mně řekl, že jsem inteligentní jenom v uvozovkách a jít někam a rychle na policii a zažalovat a tohle všechno, prosím vás, kde žijete? Vy si budete myslet, že když od vás řeknu, že jste hloupá, že to je urážka, to je konstatování faktu, který si myslím. Protože tohle to, co předvádíte, je hloupost. Ta hloupost, kdyby nadnášela, tak vy se tady celá volba prosemili vznášíte jak holubičky. To je prostě neuvěřitelná ostuda. A já mě je za to smutno, já ani nechci, aby mi na to někdo odpovídal z vás. Měli byste se stydět za to, co děláte. Stihl jste svou interpelaci ještě v časovém limitu, děkuju. Já si myslím, že už to asi není potřeba komentovat. Je mi líto, že nejste schopen pochopit to, co se tady snažím říci. To mě samozřejmě mrzí. Vždycky, když jste přišel s nějakým podnětem, tak jsem vám za něj poděkovala, protože si myslím, že je dobře vnímat i názory zvenku a naopak je to strašně důležité, aby člověk udržel tu svoji sebereflexi. Já jsem poprvé za celou dobu, co jsem zastupitelem města, použila své právo na obranu právě města, ale protože zákony nedokáží rozlišit úplně vše, tak si myslím, že skutečně pro vás je to až neúnosná záležitost, ale já znovu opakuju, na kritiku jsem připravená, ano, názory máme rozdílné, ale urážet není, si myslím, že správné. Řešení na to, abyste nemusel mě tady poslouchat vždycky samozřejmě, ale to je zcela na vás a to nechám otevřené jako otázku, aby to nebylo použito proti mně. Myslím si, že to není třeba dále nějak komentovat. Zeptám se, jestli jsou nějaké další interpelace, jenom se ještě dovolím zpětně zareagovat na to poděkování za Bitouchovskou ulici. Jsem za to opravdu moc ráda i já jsem dostala poděkování od Bitouchováků. Já naopak jsem moc ráda, že přišli se podívat na slavnostní otevření, protože věřím, že to je pro ně opravdu velká změna po těch letech a doufám, že samozřejmě k dobrému. Děkuju. Tak prosím, nějaké další interpelace? Pan Flekna ještě, prosím. Já se ještě zeptám, protože jsem byl na to taky dotazován. Někde to proběhlo i už ohledně výběrového řízení, nebo ne, on to nebylo výběrové řízení, ohledně ty školky mateřské. Kdy nám bude někdo na webu nebo někdo, kde bude zveřejněný, jakým způsobem to, co bylo vybráno, nebo co tohle. Děkuju. Já se pokusím, případně požádám pana inženýra Bělonohého o doplnění. My jsme minulý týden ve středu jako komise posuzovali návrhy, které přišly do architektonické soutěže k mateřské školce pod Vartou. Sešlo se jich opravdu nebývale hodně, je jich 70.
Takže i to posuzování trvalo dlouho. Ten proces bude tak, že komise teď vyhotoví zápis s doporučením dalšího postupu s tím, že jsme domlouvali co nejbližší termín, aby byly všechny projekty odprezentovány veřejnosti, samozřejmě i ty, které komise bude navrhovat k realizaci v nějakém pořadí a ocenění, tak, jak byly stanoveny ty podmínky architektonické soutěže. V průběhu tohoto nebylo možné, protože dokud soutěž není ukončena, tak není možné to prezentovat. Zvažujeme i na návrh pana architekta Helperta vydání katalogu, který by vlastně ukázal všechny ty možnosti. Přizvali jsme posléze k tomu jednání ředitele obou školek a požádali jsme i paní magistru Stránskou, protože má opravdu za sebou mnoho let praxe v rámci práce učitelky a ředitelky ve školce. Jsem strašně ráda, že jsme se nakonec všichni shodli na tom návrhu, který doporučuje komise, takže věřím, že po projednání a po případných úpravách toho projektu je to opravdu věc, která je realizovatelná, že bude sloužit těm dětem, že je dobře funkčně nastavena a je to v mých očích i zajímavý návrh. Takže ta odpověď je tak, že někdy v průběhu ledna, předpokládáme v první polovině, bude odprezentováno ty návrhy, včetně toho vítězného, abyste se s nimi mohli seznámit. Tak, další interpelace poprosím. Pan Mazánek, prosím. Já jsem se chtěl zeptat spíš takový podnět na odbor dopravy. Jedná se mi o výjezd z ulice Pekárenský na ulici Družstevní, což je ulice pod nádražím. Tam po levé straně sídlí firma, myslím, že Autobrado, a ten výjezd tam je dosti nebezpečný, protože tam stojí spoustu velkých dodávek. Po ty levé straně vůbec není vidět, co přijíždí z ty levé strany. A je to opravdu riskantní, když tam člověk výjíždí od ty školky, tak dá se říct, že opatrně, ale je to na náhodu, protože tam skutečně není vidět. Tak jestli by tam nešlo na to kouknout, zdali by se s tím nedalo něco dělat, aby ty zásobovači nebo ty dodávky prostě stály v ty ulici Pekárenský a ne už v ty ulici Družstevní. To je jedna věc. A pak ještě bych se zase opět vrátil k oblíbenému tématu průjezd sídlištěm pod Černým mostem. Je mi prostě takový divný, nepochopitelný pro laika, že tam je omezení rychlosti, což je v pořádku, a zákaz vjezdu nákladních vozidel a autobusy tam můžou. Tak mě to je takový prostě záhadný, proč by to skutečně nemohlo být omezený váhou těch aut. A byl bych rád, aby mě na tyhle ty dvě otázky bylo nějakým způsobem odpovězeno, protože jsem to tady už zmiňoval, ten Černý most víckrát, a nikdy jsem se nedopracoval k nějakému výsledku. Děkuji. My jsme opticky s panem vedoucím odboru Hubačíkem na sebe teďka tady se domluvili, že odpovíme písemně, abychom mohli zhodnotit. Zeptám se ho, jestli se chce nějak ještě na kameru vyjádřit, anebo odpovíme písemně na oba dotazy v rámci interpelací. Děkuju. Ještě nějaké podněty, prosím. Nevidím, takže děkuji za projednání bodu interpelací a přejdeme k dalšímu bodu, která se týká koncepce rozvoje školství. Poprosím pana místostarostu Sábla. Na úvod bych chtěl poprosit zastupitele, aby se podívali, že ve svých deskách mají doplnění k této koncepci, které vzniklo tak, že nás paní zastupitelka Stránská upozornila na to, že u mateřské školy Luční máme nepřesné informace. Jak jsme zjistili, tak nedopatřením nám tam zůstal text ze staré koncepce, takže paní Stránské moc krát děkujeme, aspoň takhle na dálku, a snad jsme všechny připomínky správně zapracovali, tak jak bylo potřebováno. A nyní k samotné koncepci. V roce 2000 byla zpracována první koncepce školství v Semilech, platná v letech 2000 až 2006. Následně byla vypracována koncepce nová, platná pro léta 2006 a 2010 a následně 2010 až 2015. Cílem této koncepce v pořadí čtvrté je zhodnotit plnění cílů uvedených v předchozí koncepci
a dále pak na úrovni města se měly stanovat základní priority a směr, kterým by se mělo poskytování předškolního, základního a středního vzdělávání ve střednědobém horizontu, a to v letech 2015 až 2025, ubírat. Školská komise v koncepci uvádí několik doporučení a já bych je v tuto chvíli rád přečetl. Prvním doporučením je, že školská komise doporučuje bezodkladnou výstavbu nového areálu mateřské školy pod Vartou s rozložením tříd dle modelu 2 plus 2. To znamená dvě třídy pro mateřskou školu pod Vartou a dvě třídy pro mateřskou školu Valdorskou. Dalším doporučením je zachovat počet základních škol i vzhledem k demografickému vývoji, a to zejména z pedagogických důvodů. Optimální počet dětí ve třídě je 23. Komise navrhuje neměnit počet tříd, upozorňuje na připravovanou reformu financování regionálního školství. Komise dále doporučuje pokračovat v dlouhodobém záměru soustředit všechny obory základní umělecké školy do menšího počtu budov, a to v návaznosti na prostorovém řešení základní školy a střední školy Valdorské, a aktuálně doporučuje jednat o možném odkoupení budovy číslo popisné 146 na Komenského náměstí pro potřeby základní umělecké školy a základní školy Ivana Olbrachta. Pro zlepšení situace základní umělecké školy přispěje i rozšíření areálu základní školy a střední školy Valdorské v Podmoklicích. Komise doporučuje podpořit navrhovaný projekt za předpokladu získání dotace. Komise dále doporučuje věnovat velkou pozornost přiměřené podpoře všech škol a školských zařízení, které město zřizuje, a to zvláště s ohledem na modernizaci vnitřního vybavení. Komise navrhuje zvážit rozšíření kapacit školních družin a školních klubů pro realizaci volnočasových aktivit dětí a žáků. A poslední takové doporučení. Komise doporučuje pravidelně vyčleňovat prostředky z rozpočtu města na zlepšování materiálního vybavení škol a školských zařízení všem zařízením rovnoměrně. Koncepci projednala Rada města, která doporučila zastupitelstvu města její schválení na svém jednání 18. listopadu. Nyní otevírám k tomuto bodu diskuzi. Paní Kuželová. Hezký večer, vy už jste zmínil paní magistru Stránskou. Ona vám dala část těch věcí, které se jí na koncepci nelíbí, a poprosila mě, abych je mohla přednést. My jsme se k tomu ve středu nedostali, k těm dalším věcem, takže jestli dovolíte, vezměte si tu koncepci školství, koncepci rozvoje školství v Semelech, tak bych ráda vás seznámila s připomínkami, které mi tady paní Stránská předala. Samozřejmě vy všichni víte, že tenhle ten dokument se připravuje na 10 let a měl by mít i nějakou úroveň, a s tím, že koncepce je stejný slohový útvar asi jako ty další, a že je určitě daný nějaký řád té koncepci. A takže teďka bych ráda, co mi tu paní Stránská připravila hnedka v té první větě, nebo v tom prvním odstavci, já se vrátím zpátky. Do koncepce vůbec nepatří její jméno, předseda magistra Jana Stránka, Tak hnedka. Stránka číslo 3 v úvodu je uváděna ona jako předsedkyně školské komise 2015. To, ona tam nechce být v tuhle chvíli uvedena. Poslední věta zní, z předchozích období je zřejmé, že práce na koncepci, je to poslední věta v tomhletom odstavci, ta patří do důvodové zprávy na první stránku. Strana číslo 3, Věrko, hnedka první odstavec. Ano, to patří do důvodu. Já jsem neměla čas se seznámit s tím dodatkem, tak zřejmě asi se budu v některých věcech opakovat, nebo některé věci budete mít stejné, jako má paní Stránská, předpokládám. Jestli vás můžu poprosit na stranu 5, na straně 5 se dvojí, na straně 5 mateřská škola speciální, první bod a poslední bod je úplně stejný, pořízení nábytku.
nabídku podle potřeby a velikosti dětí a ten bod poslední je úplně stejný. Výměna nábytku, který odpovídá potřebám dětí. Stačí to tam jenom jednou, ale ještě tak jako češtinářsky v první větě pořízení nábytku do tříd odpovídajícího potřebám a velikosti dětí. To jen tak stylisticky a to se samozřejmě může stát, i když to čte víc lidí. Odpovídajícího. Tak a teď vůbec posunout bodování koncepce. Koncepce je veřejný dokument a proto je nesmírně důležité, jak jsem říkala, mít nějaký řád, takže jako bod číslo 2 dát v podstatě bod, který je zde pod číslem 4, který je současný stav předškolního, základního a středního vzdělávání. To by mělo být na začátku definice současného stavu a pak teda přečíslovat všechny další body, z dvojky udělat trojku a z trojky čtyřku. Tak a zřejmě teda tady v těch materiálech, co mám a co jsem nestihla si prostudovat, tak 4.1 mateřská škola Luční, koukám, že to je asi zaškrtnuté, v druhé větě program na rozvoj motoriky, dramatickou a hudební výchovu. Tady paní ředitelka Smetanová písemně zaslala, jak si představuje, aby to tam znělo. Bohužel to vůbec nebylo vzato na vědomí, takže od toho nabízí doplnit 4 třídy klasické, děti ve třídách rozděleny podle věku. Jedna třída speciální pro děti s vadami řeči a jedna třída s křesťanským zaměřením. Tak, to je lepší, odbornější definice mateřské školy Luční. Dál se uvádí v dalších dvou odstavcích školka, ač má být škola, což je asi taky, jednou je to škola, takže škola. Tak a to samé asi si myslí paní Stránská u mateřské školy, je tam školka v těch dalších odstavcích. To nevadí, Věrko, ale v koncepci má být uveden oficiální údaj a sama si na to velice pečlivá. Škola je upravená v tom upraveném znění, co byl předložený zastupitelům. Netuším, já jsem neměla možnost se s ním seznámit, jo, takže nebyl čas. Můžeš, povídej. No. Já jsem se chtěla zeptat, jestli tady opravdu to je pod nějakým časovým Věrko, presem, já budu kratší. Kdy to schválíme, jestli by nebylo lepší tyhle kosmetické úpravy ještě jednou probrat ve školské komisi, přizvat tam zastupitelku Jarmilku Stránskou, případně další lidi, kteří k tomu mají připomínky a předložit už hotový materiál. Já už jich moc nemám, Věrko, jenom to samé mateřská škola pod Vartou a mateřská škola Waldorfská by měly mít jinou definici, a ne, že teda Waldorfská škola je zaměřena na hudební a výtvarnou činnost, to jako asi, že má speciální program waldorfské pedagogiky a to samé teda u Specky, že asi to je pro nahradit speciálními vzdělávacími potřebami. Jo, takže ještě něco. Tak a to samé u těch škol, protože ty školy nejsou vyspecifikované, chybí u nich charakteristika, to samé ZŠ praktická, a ZŠ speciální, tam vůbec chybí charakteristika, o jakou školu se jedná. A potom na straně 7 vůbec není definovaná věrko pedagogicko-psychologická poradna, co máte v náplní práce, a to samý, teda ty už ne, promiň, a to samý dětský domov. Když je to uvedeno i u těch ostatních, tak by to mělo být uvedeno i u těchto dvou. Tam u nich není vůbec nic. Tak a teď už budu skoro končit, jenom jestli si najdete stranu 9, tam v prostředním odstavci,
První odstavec pod tabulkou, promiňte, první odstavec pod tabulkou je: v dalších letech očekáváme větší poptávku v návaznosti na připravovaný zákon o povinném předškolním vzdělávání. Tady je návrh na jinou větu. Poptávka nebude nijak dramatická, protože přes 90% dětí pětiletých mateřskou školu navštěvuje. Tak a tady už jsme u Varty, přestavba areálu nejspíš nahradit výstavbou nového areálu, ale to asi tady někde je. Jo, a pak v těch tabulkách, ale to nevím, jestli jste už škrtli, na straně 11. Jo, tady strana 11, už v té tabulce chybí, strana 11, zpráva o technickém stavu budov, tam úplně chybí mateřská škola Luční, proč tam není? Ona nepotřebuje nic nebo nemá žádnou definici, ta tam vůbec není Luční, na té straně 11. Je celá nová. Zřejmě omylem na straně 14, hnedka nahoře, je ředitelna zborovna kancelář archiv a mateřská škola speciální potřebuje nábytek pro děti. To asi nepatří do ředitelny. A to samý mateřská škola pod Vartou má tam, že potřebuje ředitelna lehátka, deky, polštáře, hrnečky, příbory a talíře. Prostě to jsou jenom takovýhle věci, které by tam neměly být. Takže, jestli dovolíte. Ještě něco, nebo už na to můžu zareagovat? Já bych tady citovala paní Stránskou, navrhuje změnu usnesení takto. Zastupitelstvo města Semily po projednání bere na vědomí předloženou koncepci rozvoje školství v Semilech 4, ukládá školské komisi zapracovat vznesené připomínky do předloženého materiálu a koncepci rozvoje školství v Semilech 4 předložit ke schválení na dalším jednání zastupitelstva města Semily. To je vše, děkuji paní Stránské. Děkuji za podněty, já se na to zkusím reagovat, určitě mě pan předseda případně doplní. Paní Stránská mě informovala ve středu večer, že k tomu má nějaké připomínky, že se jí ta koncepce nelíbí. Já jsem jí nabídl, že se můžeme sejít. Bohužel to odmítla, dále se mi říkal, že mě hrozně mrzí, že rezignovala ze školské komise, ale bohužel bylo to její svobodné rozhodnutí. Teď co se týče těch připomínek, když se vrátím podle původního číslování ke kapitole 4, což je současný stav předškolního, základního a středního vzdělávání, tak kromě té mateřské školy Luční, kde zastupitelé mají na stole upravený materiál, tak se jedná o definice, které dodali ředitelé jednotlivých škol a školských zařízení. To znamená, že si nemyslím, že by mělo být na rozhodnutí nás zastupitelů, abychom přeformulovali něco, co dodali samotní ředitelé. Potom dále... Můžu hned reagovat. Já tady mám napsáno, konkrétně mateřská škola Luční, je tady paní ředitelka, takže že možná by nám na to mohla odpovědět, který text tam měl být, teda ten, co jsem četla já, nebo... Já jenom podotknu, že na stolech máte upravenou verzi, to znamená, že... Já to fakt nepřečtu pod tím černým. Výchovné vzdělávací programy, 4 třídy klasické, 1 třída speciální pro děti s vadami řeči, 1 třída s principy křesťanské výchovy. To je definice, kterou zaslala paní ředitelka. Co se týče stránky 11, kde jste uváděla, že chybí informace o mateřské škole Luční, tak opravdu zde chybí. Je to z toho důvodu, že paní ředitelka tuto informaci zaslala 10 dnů po termínu. Paní Šromová ji nabídla, že tyto informace budou zapracovány v jiné kapitole, aby nedošlo k rozhození celého dokumentu, obzvlášť po tom, co už byl připravený k projednání v Radě města. Paní ředitelka na tento e-mail odepsala, že s tím souhlasí, s tímto řešením. A co se týče té tabulky poslední na té straně 14, tak nesmíme zapomínat, že tam jsou i další technické místnosti, ale je pravda, že určitě tam nepatří vybavení pro děti. Já poprosím pana doktora Vojtu, jestli to chce nějak doplnit za školskou komisi.
večer, vážení zastupitelé. Já jsem věděl, že to bude velká výzva pokusit se zpracovat koncepci dokonce tak, jak zastupitelé rozhodli na 10 let. Já to vemu úplně z opačného konce. Já jsem se nechal panem místostarostou Sáblem poměrně dlouho přemlouvat, abych jako osoba neutrální se pokusil moderovat všechny aktéry, kteří vstupují do tvorby školské koncepce. Musím říct, že po 8 letech, kdy jsem školskou komisi vedl, respektive skoro po 12, tak zcela otevřeně řeknu, že se mi do toho příliš nechtělo. A to z jednoho prostého důvodu. Každý chodil do školy a proto naprosto přesně ví, co mají dělat učitele, co mají dělat pedagogové, nepedagogové a další. Jak má být tvořena koncepce, případně nějaká antikoncepce. Já bych si dovolil, a nechci nějak ironizovat ten výsledný text, chci jenom říct, že text vycházel ze situace, která nastala v květnu, respektive červnu tohoto roku. Když jsem komisi převzal, zjistil jsem, že nebyl zpracován po dlouhých měsících žádný materiál. Komise jednala pod vedením paní magistry Stránské. Já jsem se velmi těšil z toho, že paní magistra Stránská, které si velmi vážím, komisi vedla a že povede k dalšímu rozvoji. Na koncepci podle zvyklostí, ale jsou to jenom zvyklosti, čili říkám, tento svůj vstup má školská komise zhruba rok. Jestliže jsme začali v červnu, já jsem zjistil, že v červnu mají členové projednávat materiál, který není nachystán, tak jsem si dovolil stanovit nějaké termíny. Já jsem zvyklý termíny dávat a dávat je tak, aby byly realizovatelné. S tím, že ředitelé všech škol a školských zařízení, i těch, které nezřizuje město Semily, prosím, máme jich celkem 15 ve městě. To je obrovské číslo a už tady, promiňte, že odbočuju, měli bychom si práce pedagogů především velmi vážit. Tak vzhledem k množství těchto institucí se mně osobně, prosím, od června sešlo 428 připomínek. Musím říct, že jako ředitel gymnázia mám trošku jiné starosti, než každou z těchto připomínek vypořádávat. Já jsem sám dohledl na to, protože jsem se to dověděl od pana místostarosty Sábla v pátek a od paní Šromové rovněž, že chybí připomínky paní ředitelky Smetanové z mateřské školy Luční a požadoval jsem, pokud má být tento materiál vůbec dnes projednáván, aby byly připomínky paní ředitelky Smetanové zapracovány. Pokud mám správné informace, protože do vašich materiálů nevidím, tak ty připomínky zapracovány byly. Já jsem si sám nechal ten nový materiál poslat, takže mohu porovnat tu verzi, která prošla celým jednáním školské komise, která byla v několika kolech schválená, s tím, že samozřejmě co člen školské komise to pomalu jiný názor. Je to naprosto pochopitelné. My jsme se nad těmi formulacemi pozastavovali, nad některými, a musím říct, že většinovým hlasováním jsme schválili několik různých textů. Kam tím směřuji, prosím, nechci vás unavovat. Já bych materiál nepřeceňoval a zároveň nepodceňoval. V tom materiálu jsou pro zastupitele podle mého názoru velmi cenné informace, aby věděli, v jakém materiálním stavu se nacházejí školy a školská zařízení, kam by měli jako zastupitelé směřovat svoji pozornost, pokud jde o investice. V tom materiálu je především důraz od komise kladený na zastupitele formou doporučení, aby věnovali přiměřenou pozornost všem školám a školským zařízením ve městě a také podle možností rozpočtu vyčleňovali příslušné částky. Prosím, já to ještě vemu z jiné strany. Já osobně nemám žádný problém s tím, posunout jednání o školské koncepci dál. Na druhou stranu si dovedu představit, že bychom takto mohli jednat let třeba 5 nebo 6 a tím by pomalu uplynula lhůta
pro zpracování této koncepce. Já považuji v každém případě tu koncepci za otevřený materiál, říkám to za sebe, ale domnívám se i za většinu členů školské komise, za materiál, který je jakýmsi jízdním řádem, ale není přesným odjezdem vlaku v určitou hodinu a v určitý den. To prostě zpracovat ani nejde. Já jsem odpovídal ještě minulý týden, prosím, na dotazy, když je koncepce stanovená na rok 2015, má být zpracována 2015 až 2025, proč každý rok nevyčlenujete příslušnou částku, proč každé škole není stanoveno a tak dál. Já vám na to musím říct, že to prostě nejde. To nejde z různých důvodů. Školství v této zemi prokrastinuje, neřeší, zdůrazňuji v této zemi, neřeší věci zásadní, odsouvá je. To znamená, že dosud není jasný způsob financování regionálního školství. Reforma byla odsunutá už 6krát, takže jenom pro ilustraci, prosím, nemá smysl se absolutně zabývat kapacitami škol. Dostal jsem tento dotaz. Kapacita školy je mrtvé číslo. V současné době je způsob financování dávno překonaný, je to způsob normativní, to znamená, že dostáváme jako ředitele škol prostředky na hlavu, takže těžko vysvětlíte nějakému významnému funkcionáři, třeba i ministerstva školství, jednoduchý vstup. Já nechci zdržovat, ale jenom byste prosím věděli, že ten materiál skutečně má své limity. Není to zákon. Máme uklizečku, která pracuje ve třídě, kde je 30 žáků, dostanete na ní plný plat. Pak máme uklizečku, kde je 15 žáků, dostáváte platu pouze polovinu. Výsledek je, že přece kvůli tomu se nebudeme zabývat zatím kapacitou, protože to vůbec nemá smysl. Pokud nedojde k reformě regionálního školství, a to v té koncepci zastupitelé vidí, že tam je apel několikrát, tak nemá smysl se tímto číslem zabývat. Pokud dostanete z nejvyšších míst odpověď, no ale přece těch 15 dětí v té třídě udělá polovinu nepořádku oproti těm dětem, kde je jich, oproti v té třídě, kde je jich 30, tak je to poněkud směšné. Možná, že paní uklizečka by měla stírat tu podlahu jenom do půlky. Já nechci být nějak zajímavý a nechci vás zdržovat. Mně jde jenom o to, abyste věděli, že ve školství je mnoho skrytých problémů a že koncepce všechny nepostihne. K výrazu od paní magistry Stranské, že slovo školka by mělo být nahrazeno škola, samozřejmě souhlasím, to je v pořádku. Na druhou stranu vám musím říct, že úzus, kdy jde malé dítě do mateřské školy, jistě neříká, že jde do školy, protože jde do školky, do školy jde až od první třídy. To říkám jen prosím proto, že v zákoně školském je tak neuvěřitelných nesrovnalostí, že nemá smysl se těmito, aspoň podle mého osobního názoru, těmito detaily zabývat. Určitě souhlasím s paní magistrou Stránskou, ano, slovo školka bude nahrazeno slovem škola, ale prosím vás, paragraf 165 stejného školského zákona, na který se mnozí odvolávají, tak jasně tvrdí, že ředitel školy rozhoduje ve správním řízení v daných situacích přesně stanoveno odstavec 1, odstavec 2 podle písmeno A až C ve správním řízení. Například rozhoduje ve správním řízení v zamítnutí žáka opakování ročníku. Prosím vás, ale on rozhoduje ve správním řízení naprosto ve všem, protože odpovídá úplně za všechno. Takže ten zákon, kromě toho ještě jako perlička, nikoli ředitel školy rozhoduje, že on není správní orgán, on je pouze úřední osoba, takže dokonce rozhodnutí každého ředitele by mělo znít škola, teď si vymyslím, jejíž činnost vykonává blablabla, příspěvková organizace zastoupená svým ředitelem rozhodla, protože vyšším správním orgánem je třeba v případě krajem zřízené školy krajský úřad. Takže takto bychom mohli pokračovat do nekonečna. Já se zastavím jenom u posledních několika málo dovědků. Jsou tu, jestli jsem to dobře pochopil, dva názory. Jeden schválit tuto koncepci s tím, že byly zapracovány poslední připomínky od paní ředitelky Smetanové. Pokud jsou, protože ten materiál samozřejmě neznám od paní magistry Stránské,
Pokud jsou tam nějaké závažné věci další. Dám, jestli chcete. Jestli jsou tam nějaké další věci, můžeme jako školská komise projednat. Doufám, že se školská komise sejde nad těmi připomínkami. A já bych si dovolil to své vystoupení tady na tom místě ukončit. Samozřejmě jsem připraven odpovídat na dotazy, které se k tomu budou vztahovat dál. A chci poděkovat všem, kteří se na zpracování takového textu vůbec podíleli. Musím vám říct, že to vůbec není jednoduché. Zvlášť, když se vám k jedné větě a k jednomu zařízení, ať už se jmenuje škola nebo školka, sejde názoru 12. Máte-li z toho vypracovat nějaký srozumitelný text, tak to chvilku trvá. Čili ano, já za sebe říkám, je to kompilát, ale ještě jednou za sebe řeknu, poměrně zdařilý. Já vám děkuji. Děkuji. Já neubírám to, že to je nesmírně těžký úkol. Vím to. Jen bych chtěla připomenout jinou věc. Pan Sábl zmínil, že by rád, kdyby paní Stránská zůstala ve funkci předsedkyně školské komise. Já vidím první zastupitelstvo, na kterém se nás, nevím, někdo z vás, jestli pan Farský nebo někdo, fakt nevím, v tuhle chvíli musel bych se kouknout, jak je možný, že ten tehdejší rada zvolila hnedka předsedy komisí a konkrétně proč paní Stránskou, jo. Některý z těch a já jsem na to reagovala, že já jsem předsedkyně sociální komise už 4 roky a proč bych ji nemohla dělat, a Jarmila na to taky reagovala. To mě tak evokovalo, to jedno z těch zastupitelstv. Nicméně jsou tam asi i věci, které by tam měly být škrtnuty, ty lehátka a další věci, takže za sebe vám můžu slíbit, že určitě to 5 až 10 roků nebudeme mít připomínky tak dlouho, jen prosím o zapracování některých z těch připomínek, nechť školská komise zváží a odsunou to na příští zastupitelstvo. Nechám to na zvážení zastupitelů. Co se týče té reakce na rezignaci paní Stránské, tak já jsem ji oslovil hned potom, co mi přišla do e-mailu její rezignace, že mě to mrzí a že bych byl rád, kdyby ve výkonu této funkce pokračovala. Bohužel tomu tak nebylo. Co se týče těch úprav, bylo tomu věnováno hodně času. Já ještě jednou moc krát děkuju panu doktoru Vojtovi, že se té funkce ujal a nebylo to občas lehké. Ještě předtím, než nastoupil, tak tam zaznívaly i názory, že by v té koncepci mělo být konkrétně, co která škola bude učit, na co bude přesně zaměřená a tak podobně, což se nám úplně nedařilo vyvrátit, že by to tam tak být nemělo. Člen, který to navrhoval, tak po nastoupení pana doktora Vojty přestal chodit, takže už to tam nezaznívalo. Co se týče těch návrhů na úpravy paní Stránské, já jsem je sice nedostal písemně dopředu, ale myslím si, že jsem si je všechny stihnul zapisovat. Pokud bych zjistil, že jsem si něco nestihl zapsat, máme na to audiovizuální záznam, to znamená, že nebude problém je dopracovat. Se všema se ztotožňuju až na úpravu toho bodu 4.1, kde jste doporučovala nějaké úpravy specifikace těch jednotlivých mateřských škol, kde, jak jsem zdůraznil, to jsou přesné definice, které nám dodali ředitelé a ředitelky jednotlivých škol, s tím, že samozřejmě to bude v upravené verzi, tak jak vám bylo předloženo na stůl. Pan Pleštil se hlásil, chtěl nějak doplnit. Díky, já bych řekl asi to též, byl bych taky pro, abychom to, protože většina těch připomínek byly v podstatě stylistické, tak je možné ten materiál podle mě schválit a doplnit to. Tak, jestli má někdo ještě nějaké připomínky k tomuto materiálu? Pokud tomu tak není, dovolil bych si přečíst usnesení. Zastupitelstvo města Semily po projednání schvaluje koncepci rozvoje školství v Semilech číslo 4 na roky 2015 až 2025 v upraveném znění. Kdo je pro? Ještě jednou, co je o vás v upraveném znění? Konkrétně. Teda tak, to, co jste... Všechno, co jste... Tak jak jsem říkal, to, co máte na stole, plus to, co jste přednesla od paní Stránské, kromě úpravy těch definic jednotlivých škol. Tak, přesně, konkrétně, jasně. Jo, takže dávám ještě jednou hlasovat, kdo je pro. Všech 16 přítomných, usnesení bylo schváleno. Děkuji. Tak,
máme před sebou ještě jeden bod, který se týká výboru pro regeneraci a participativní rozpočet. Já bych chtěla jenom požádat zastupitele, že bychom po projednání bodu výboru měli jenom krátkou pětiminutovou přestávku, abychom stihli se poradit před bodem udělení ceny města Semily, aby bylo možné sečíst hlasy před jejím konáním, takže bych vás moc požádala, abychom se sešli u mě v kanceláři. A teď bych poprosila ještě paní magistru Pickovou o předložení tohoto bodu. Takže předkládám svůj materiál. Kdybych chtěla, aby zastupitelstvo vzalo po projednání na vědomí záznam z jednání výboru pro regeneraci sídliště Jižní Luční. Důvodová zpráva. Výbor se sešel za účelem projednání dalšího postupu regenerace sídliště s cílem navrhnout pro rok 2016 úpravy, které by se mohly realizovat přímo z rozpočtu města bez dotace, protože dotace v příštím roce zase nebudou tak, jak bychom si představovali, takže bychom, jak jsem již zmínila, něco málo realizovali přímo z rozpočtu. Z jednání tedy vzešel návrh výboru na vybudování přístřešku na popelnice v ulici Jižní, konkrétně u prvního věžáku 465, číslo popisný, a třetího 467, případně potom podle finanční náročnosti i u toho prostředního věžáku číslo popisné 466. Věřím, že se teda zastupitelé, zejména vedení města, seznámilo s obsahem toho zápisu, věci, které tam jsou v obsahu, probereme ještě osobně. A nyní teda otvírám diskuzi, jestli se chce někdo na něco zeptat. Pokud ne, navrhuji usnesení ve znění: zastupitelstvo města Semily po projednání bere na vědomí záznam z jednání výboru pro regeneraci sídliště Jižní Luční ze dne 30. listopadu 2015. Kdo je pro? Děkuji. Já také děkuji za projednání a skutečně bych požádala zastupitele jenom o kratičké přerušení, abychom stihli náležitosti k dalšímu bodu, a poprosila bych je o pětiminutovou přestávku, že bychom se sešli u mě v kanceláři, protože i veřejnost očekává projednání dalších bodů, včetně participativního rozpočtu. Děkuji. Děkuji za trpělivost a můžeme přijít k dalšímu bodu, který se týká participativního rozpočtu. Poprosím opět pana místostarostu Sábla, až polkne vodu, aby nám jej představil. Děkuji za slovo. Zastupitelstvo města svým usnesením z dubna roku 2015 schválilo pravidla participativního rozpočtu. Občané podali celkem 17 návrhů, které byly posouzeny odborem rozvoje a správy majetku, a výbor pro rozvoj města určil konečný seznam projektů pro hlasování v anketě. Došlo k vyřazení 4 návrhů. Jeden byl shodný s jiným projektem, u dalších dvou byly předpokládané náklady vyšší než 500 000 korun a jeden projekt je plánován realizovat přímo z rozpočtu města v roce 2016. V měsíci listopadu probíhalo hlasování na podatelně městského úřadu. Hlasování se zúčastnilo celkem 127 občanů města Semily starších 16 let, kteří odevzdali 125 platných anketních lístků a rozhodli tak o pořadí projektů. Dle předpokládané výše nákladů tak občané rozhodli o realizaci těchto projektů: rekonstrukce dětského hřiště na Vinici, architektonická soutěž na biotopové koupaliště, oprava povrchu Archivní ulice, studie pěšího propojení centra s lokalitou na Hlínách. Pro rok 2017 navrhujeme vyčlenit pro participativní část rozpočtu částku 1 050 000 korun. Jedná se o navýšení o 50 tisíc, které byly ušetřeny v participativním rozpočtu na rok 2016. V pravidlech došlo k drobné úpravě termínu, kdy návrhy mohou být podávány od 1. května do 31. července. Aby následně bylo více času na vyhodnocení a upřesnění projektu. Zároveň byl do pravidel zanesen postup v případě rovnosti počtu hlasů. Otevírám k tomuto materiálu diskuzi. Pan Trojan.
slovo. Tohle byl bod, kvůli kterému jsem si sem našel cestu. Tady jste zmínil, že byly schváleny návrhy. Dva jsou tam jako studie a architektonická soutěž. To jsou projekty, které nebudou realizovány na území města v roce 2016. To bylo jedno ze základních pravidel schváleného participativního rozpočtu. Takže to považuji za porušení těch schválených pravidel. Jestliže se přijímají nebo schvalují návrhy, které mají být realizovány na území města v roce 2016, tak tyhle projekty jsou tam zařazeny v rozporu s těmi přijatými pravidly. Proto si myslím, že by měly být z toho vyřazeny a zařazeny tam ty projekty, které odpovídají schváleným pravidlům participativního rozpočtu. To znamená projekty, které se budou v roce 2016 realizovat na území města Semily. To je zásadní připomínka. Já za ní děkuji, už jsme se tady o tom bavili na posledním zastupitelstvu, takže já to zkusím ještě jednou zopakovat. V pravidlech je napsáno, že to musí být podáváno na investiční akce. Architektonická soutěž i vypracování studie je investiční akce. Pokud občané navrhli, že chtějí realizovat architektonickou soutěž, tak nepředpokládají, že v roce 2016 se bude koupaliště fyzicky budovat, ale že se provede architektonická soutěž. Tak to bylo celou dobu prezentováno. Nikomu jsme neslibovali, že v roce 2016 z participativního rozpočtu budeme realizovat biotopové koupaliště. Pan Trojan se hlásí. To je ale zásadní nepochopení, protože to, co jste řekl, to tak to není. Pravidla byly schválený jako projekty, které se budou realizovat na území města Semily v roce 2016. Že lidé, když hlasují o tom, že budou hlasovat pro nějakou studii nebo architektonickou soutěž, že se ten projekt samozřejmě nebude realizovat v roce 2016 na území města, tak to je pochopitelný, ale to neodpovídá těm schváleným pravidlům participativního rozpočtu. Takže jestliže neustále opakujete tu mantru o tom, že se jedná o investiční projekt, tak já s tím souhlasím, jedná se o investiční projekt, ale není v souladu se schválenými pravidly participativního rozpočtu. Já nevím, jestli mluvím, jako když hrázím hrách na zeď, tady prostě rozumíme si, vy to prostě nejste schopen si to připustit, že tam prostě ty pravidla jsou daný. Jakože ten projekt se bude realizovat na území města, tam žádná studie, nic takového nepřipadalo v úvahu dle těch schválených pravidel. I když je to investiční akce. To je ten problém. Ano, je to váš názor a zde ve vedení i členové radnice na to máme jiný názor a domníváme se, že investiční akce je i studie, i architektonická soutěž a tak podobně. Někdo další? Paní starostka? Já bych chtěla jenom moc poděkovat všem, kteří se zapojili do toho hlasování, protože je vidět, že o tento způsob rozpočtu je zájem a že lidé navrhli opravdu zajímavé projekty a já moc děkuji všem, kteří je podpořili a že dneska můžeme o tom tady jednat. Moc děkuji. Pan Kavaš se hlásí o slovo a potom pan Flekna. Dobrý večer všem, chtěl bych vás pozdravit a na závěr chtěl bych vám za děti na Vinici poděkovat, že náš projekt prošel a že to dětské hřiště bude, doufejme, v spokojenosti nejenom dětí, ale i maminek, který si tam budou moct sednout. Nápadů by bylo hodně, ale bohužel peněz je málo. Děkuji ještě jednou. Já jsem rád, že vás to potěšilo. Můžete třeba v dalším roce požadovat nějaké další lavičky do své lokality nebo něco podobného. Pan Flekna se hlásil. Já bych ještě, jak tady mluví pan Trojan, ohledně těch pravidel. Já teda v některých věcech s ním musím souhlasit a to je to, kdy to má být realizováno. Prostě podle mýho ten projekt nebo investiční záměr nebo něco, ano, ale jako opravdu, aby to neskončilo někde v šuplíku, a bylo to, dejme tomu, za 5, za 10 let teprve realizovaný. Mělo by to být nějakým způsobem ušetřený, protože to opravdu blbnem trošku, podle mýho, ty lidi, aby jsme nezmátli, že si něco budou dát a pak to hodíme do šuplíku a budeme říkat, tenhle rok na to nevyšlo,
teďka musíme jinou akci dělat a tahle, že by to tam mělo být trochu nějak upravený. Pokud tady přečtu popis návrhu například na obnovu koupaliště. Návrhem bylo realizace architektonické soutěže na obnovu koupaliště ve stávající lokalitě formou koupacího biotopu včetně jednoduchého zázemí. Přesně toto bude v roce 2016 realizováno. Navrhovatel požadoval realizaci architektonické soutěže a architektonická soutěž bude realizována. Paní Piková se hlásí. Tak já si myslím, že tohle je otázka výkladu, nemám to přímo před sebou. Pokud by měla většina zastupitelstva názor, že by to měly být návrhy na akce, které budou realizovány nebo uvedeny do života, tak lze pozměnit pravidla pro další rok. Ale v tuhle chvíli ten výklad, nebo ta formulace umožňuje obojí výklad. Ty návrhy teda přišly, nebyly vyřazeny a pokud teda napříště, říkám, nic nebrání tomu to naformulovat tak, aby nebylo pochyb, že se jedná o dokončené akce. Nejenom dokončený projekt, ale prostě něco, co v tu chvíli už začne sloužit lidem. To je moje připomínka tady k tomu, abychom se kolem toho nedohadovali. Pak teda to je jedna věc, a pak teda tady, tak jako já mám hypotézu a poprosila bych, jestli mi potvrdíte moji hypotézu, proč dopadly dva projekty se stejným počtem hlasů a byl vybraný jenom jeden z nich. Pak vám řeknu, jestli jsem si to tak myslela. A ještě mám do třetice, je to začátek. A mě osobně teda ten počet hlasů trošičku zklamal. A teď je otázka, určitě bych ráda, abychom u toho jako město setrvali, ale jestli třeba upravit to hlasování, já si to moc nedovedu představit, jo, když to je s občankou a tak, jo, jestli se nepřiblížit nějak těm lidem, kteří se v tom angažují, nebo jak to změnit, anebo jestli opravdu to nelimitovat počtem hlasů. Protože opravdu, a to jsem asi četla někde na stránkách, teda ne, pana Trojana, oni nejsou pro jeho, že teda o něčem rozhoduje sedm občanů. Jo, je to málo, ale ta pravidla tak byla, nebylo tam minimum určeno, ale zase stojí za myšlenou, jak v tom pokračovat dál, ale určitě pokračovat podle mého názoru. Já děkuju za ten příspěvek, mě osobně taky 127 lidí trošku zklamalo, osobně jsem očekával aspoň tak 300 lidí, že by se mohlo dostavit. Na druhou stranu, jak jste sama říkala, je potřeba vzít občanku, dojít na tu podatelnu, což ne každý je ochoten, ale hlavně je to první ročník. Je to takové zkušební kolo, lidi třeba vyčkávají, jak to dopadne, jestli opravdu ty projekty budeme realizovat. Ve chvíli, kdy uvidí, že vlastně v průběhu nadcházejícího roku se opravdu ty akce realizují, tak věřím tomu, že příští rok to bude lepší. Co se týče té rovnosti hlasů, tak se přiznávám, že nás taková varianta při sestavování pravidel nenapadla, proto jsme ji tam následně doplnili, jak jsem to říkal v té důvodové zprávě. A důvod, proč se tam dostala studie pěšího propojení centra s lokalitou na Hlínách a nedostalo se tam rozšíření dětského hřiště na ostrově, je ten, že tam zbývalo 150 tisíc. Rozšíření dětského hřiště na ostrově bylo 200 tisíc a studie byla za 100 tisíc. Proto vlastně rozšíření dětského hřiště. Kdyby mělo rozšíření dětského hřiště ohlas víc, tak stejně nebude realizováno, protože už by to bylo více než 1 milion korun. Děkuji, potvrdil jste moji hypotézu. Pan inženýrce. Děkuji. Já musím říct, že jsem změnil trošku názor na to participativní plánování, protože víte, že se mně to ze začátku nelíbilo. Myslím si, že to není špatný nápad, když jsem pak pochopil, co je tím vlastně myšlený. Na druhou stranu si opravdu myslím, že je potřeba zpřesnit ty pravidla ve smyslu toho, co říkala paní Piková i pan Trojan, aby jsme se vyhnuli pak těmhle těm nějakým problémům. Já si taky myslím, že by bylo dobré stanovit minimální počet hlasů. A pokud se týká toho, že tam jsou vlastně z toho dvě studie, já bych chtěl říct, že my jsme dostali jako zastupitelé dopis pana Crazy, který asi byl jeden z účastníků,
který nám sám říká, protože bych považoval za zbytečné vytvoření studie bez možnosti jeho budoucího využití, rád bych vás požádal na zodpovězení 3 dotazů. A tady vlastně, jestli budeme ochotni podpořit prostředky na obnovu parkoviště a tak dál. Takže i z tohohle je třeba zřejmý, protože z žádného dlouhodobého výhledu nevyplývá zatím, že bychom počítali s koupalištěm, pokud se nebo objeví třeba nějaká možnost zajímavý dotace nebo tak. Bylo by dobrý být připravený, ale myslím si, že ty pravidla nejsou úplně jasný. Na druhou stranu je fakt, že lidi rozhodli o tom, že právě tyhle ty místa, a já teda, mě by se třeba koupaliště taky líbilo, ale myslím si opravdu, že to neodpovídá úplně tomu zadání, jaký bylo, protože to zadání umožňuje výklad jak ten, tak ten prostě. Já si na to dovolím zareagovat. Co se týče pana Krejzy, tak on byl opravdu předkladatelem té architektonické soutěže a my už o formě biotopu jsme uvažovali někdy 2-3 roky zpátky, bavili jsme se o tom, že by to mohla být zajímavá alternativa ke všem koupalištím tady v okolí, ale většinou jsme se bavili, že to je investice v řádu 20-30 milionů, že opravdu to bude nákladné. Pan Krejza vypracoval vlastně v návrhu velice rozsáhlou publikaci, která byla následně uveřejněná i na internetu, kde on vlastně zmiňuje, že biotopové koupaliště bylo v některých lokalitách realizováno i za 4 miliony. Což si myslím, že 4 miliony zas nejsou tolik, co by město Semily nemohlo dát z rozpočtu v nějakým krátkým až střednědobým výhledu, takže si myslím, že to úplně není jako utopické, že bychom nemohli v Semilech realizovat biotopové koupaliště. Přeci jenom 4-5 milionů oproti plánovaným 30 až 40 je významný rozdíl a pokud nám ta architektonická soutěž dopadne tak, že nám ukáže, že opravdu se dá biotopové koupaliště realizovat za 4 miliony, tak o tom budeme velice vážně uvažovat, protože to je přijatelná cenová nabídka za značné zvýšení komfortu pro občany města. Co se týče pravidel, můžeme se o tom pobavit, jestli je zpřísnit, určitě bych tam nedával minimální počet hlasů, protože to mi přijde takový hodně diskriminační a pevně věřím tomu, že v příštím roce se těch lidí zúčastní víc a že už tady nebudeme řešit, že schvalujeme projekt, pro který bylo 7 lidí, ale že budeme opravdu se pohybovat spíš v těch desítkách. Pokud zastupitelé budou trvat na tom, aby do pravidel bylo zakomponováno to, že to musí být investiční akce, která bude nějak matatelně realizovatelná, v tuto chvíli si nedokážu úplně představit tu formulaci, ale věřím, že bychom případně něco s právníkem vymysleli, tak v tom nemám problém. Ale určitě bych nechtěl, abychom neschválili seznam akcí realizovatelných v roce 2016, když to pravidla umožňovali. Paní starostka se hlásila. Já si myslím, že jsme všichni ve shodě, i pro mě je to poprvé. Já jenom chci říct, že pokud bychom z toho vyjmuli tu možnost projektu, myslím si, že bychom si výrazně omezili ty možnosti pro občany toho, co nám budou navrhovat, protože ne všechny projekty máme připraveny k realizaci a je to prostě nezbytný krok. Abyste cokoliv zrealizovali, musíte k tomu mít projektovou dokumentaci, anebo musíte mít ten návrh nějakým způsobem vybraný. Takže ano, možná je to otázka výkladu, ale pro mě je to zcela logické a selský rozum na to, abychom mohli něco zrealizovat, musíme mít k tomu podklad. A i předkladatel automaticky předpokládal, že nejprve zjistíme právě rozpočet a možnosti a potom případně dojde k realizaci. A já si myslím, že právě proto o tom rozhoduje zastupitelstvo. Abychom se shodli, že to, co občané navrhli a odhlasovali, tak my budeme chtít realizovat. A aby pro nás to byla zpětná vazba na to, že tím dáváme najevo, že nehlasují zbytečně, ale naopak, že skutečně to projednáváme. A tak, jak řekl pan místostarosta Sábl, můžeme reálně uvažovat o tom, že ten projekt prostě zrealizujeme, buď to s možnostmi dotací, nebo třeba i bez dotace podle toho, co z toho vyjde za výsledek v rámci toho projektu. Takže já si myslím, že je to nastaveno dobře. Ano, můžeme se dohadovat nad tím, jestli ta účast byla dostatečná nebo ne. Já přesto chci všem moc poděkovat, protože věřím, že i v příštím roce se může objevit zase další opravdu zajímavé návrhy. Já jsem za to moc ráda. Pan Trojan se hlásí. Omlouvám, ale tak to stojí za diskuzi trošku, protože mě ten projekt, jako ten participativní rozpočet zajímá, ho považuji za dobrý.
Ale co se týče těch hlasů, těch počtech hlasů, tak já si myslím, že je to v pořádku, když tam bylo 127 lidí jenom, tak je jedno, jestli o tom projektu rozhodovali dva nebo čtyři lidi, protože je to lenost těch lidí, že prostě tam nepřijdou, nezájem, je to jejich problém. To je prostě demokracie, takže ať se to zachová jako ten princip toho, kolik lidí tam teda to zvolí. To si myslím, že je i motivující, protože když ty lidi zjistí, že když čtyři lidi můžou rozhodnout o investici za 100 tisíc, tak což si myslím, že je i lákavý jako potom. Ale co se týče těch podmínek, já se musím na to tady prostě téma nějakým způsobem ohradit. To prostě není žádný právní výklad. Vy jste ty pravidla nastavili jasně, já jsem to tak pochopil hnedka na první podívání, na první přečtení, jestliže chci dělat připravit nějak nebo předložit nějaký návrh, že musí odpovídat rozpočtu 500 000 maximálně a musí být realizován na území města v roce 2016. To znamená, nenapadlo mě ani ve snu, že bych předkládal nějakou studii. Protože dovedete si představit, že za rok předloží další člověk, další lidi, další nějaký studie a za dva roky budete mít v šuplíku 10 studií na něco a budete to realizovat kdy? Za 100 let? To je prostě nesmysl, to prostě ten rozpočet na to je snad kvůli tomu, abyste realizovali ty drobné akce. Vy jste to tady na tom prvním zastupitelstvu v únoru, kdy to tady jste představoval, jasně formuloval, že to jsou drobné investiční akce ve městě. Já jsem to tak pochopil, pochopili to snad všichni. Ale to, že tam prostě teďka to takovým způsobem, jakože to je nějaký právní výklad, to je tak jasný, že to prostě už jasnější být nemůže. To pravidlo, že to bude projekt realizovaný na území města v roce 2016, tam bylo jasný. Jestliže příští rok připustíte tuhle tu možnost, že teda i přes tenhle karambol tam budou zase připouštěny nějaký studie, tak se z toho milionu, který tam budete mít, nebude realizovat skoro nic, budou tam jenom samý studie. Nikde se neobjeví žádná lavička, nikde se neobjeví žádný nový hřiště. Teď vlastně kvůli dvou nějakým studiím jste zabili nějaký dva dobrý projekty, které mohly vyrůst a mohly tady být v Semilech. A takhle mimo způsobem prostě budete dál jakoby snít za peníze daňových poplatníků. To jsou vyhazované peníze, protože jestliže připravuju nějakou studii, tak ji připravuju s tím, že na to už mám nějakou dotaci připravenou někde vyhlídnutou, že už s tím nějakým způsobem počítám, abych teda ty peníze na tu studii nevyhazoval oknem, protože už se to tady stalo u ty mateřské školky pod Vartou, kdy už se dělá další studie. Ale je to jenom o tom, abyste si ty pravidla skutečně nastavili na ty drobné investiční akce. A když už tě půjdu dál, tak myslím, že by bylo dobrý, protože já, když jsem se tomu věnoval, tak jsem na tom nějaký čas strávil a skutečně je to problém připravit nějaký nebo navrhnout takový projekt, aby jestli to bude dobrý nebo ne, připravit ten rozpočet, že by kolem toho mohl být i nějaký workshop, aby třeba se sešlo nějakých x lidí a teď si tam třeba o tom povídali trochu a na tom workshopu by teda ty projekty nějakým způsobem vyplynuly a byly by realizovatelné, protože jestliže tam bude někdo z toho odboru investic a nějaký architekt, tak se myslím, že k tomu dostanou přímo ty lidi přímou odpověď a ten projekt nebude jakoby nebude nesmyslný, jo? Protože kolikrát lidi, i mě může napadnout nějaký nesmyslný projekt, který prostě nebude odpovídat těm podmínkám, takže jestliže ten příští rok by mohl být jakoby řeknu zajímavější, tak bych se přimlouval, aby se tohle to trošku jakoby zohlednilo, protože že tam někdo něco pošle takhle, tak ono je to problém pro ty lidi odhadnout ten rozpočet třeba, že jo. Někdy to je problém. Já jsem si třeba musel poslat na firmu vlastně objednávku, vlastně, aby mi udělali tu kalkulaci a teďka nevím, jak to budou dělat u nějakých projektů, který se třeba týkají nějaký úpravy stavební, jak oni budou dělat, kalkulovat ten rozpočet ty lidi. Takže já si myslím, že i z tohohle pohledu bylo dobrý počítat s tím workshopem, aby se tam ty projekty prodiskutovali, než půjdou jakoby do toho hlasování. Není důležité, jestli to navrhnu já nebo pan Vomáčka nějaký, to je úplně jedno. Jde o to, aby tam prostě z té diskuze, z toho hádání se nějakého prostě vzešlo nějaký prostě zásadní podnět a na to se teda ten milion vyčlenil. Ale to je, myslím, jakoby až na příští rok, ale tohle teda, to, co jste říkali těm pravidlům, tak to vám neodpustím prostě, to je prostě špatně. Ale jinak jako dobrý, první ročník. Já se na to pokusím krátce zareagovat, nebo je to tak dlouhé vystoupení. Co se týče té nízké účasti, tak jsem ještě připomněl, že jsem zapomněl tady paní doktorce Pikové říct, že jsme uvažovali i o využití Moje ID, což je autorizované přihlašování přes internet, který opravdu ověří, že ten konkrétní člověk, který se právě přihlásil, je opravdu ten konkrétní občan. Bohužel firma Webhouse, která spravuje naše internetové stránky, i přesto, že úzce spolupracuje s CZ Knik,
tak nechtěla tuto implementaci pro nás udělat. Zkoušíme na ní zatlačit prostřednictvím neziskové organizace CZNIC, tak uvidíme, jestli se to třeba podaří pro příští rok realizovat, že by mohli lidi pomocí moje ID taky hlasovat. Určitě bych nepodceňoval občany v tom smyslu, že by se nám sešly samé studie. V letošním roce bylo podáno 17 návrhů a z toho jenom 3 jsou studie. To znamená, že většina byla těch hmatatelných investičních akcí, které se dají realizovat. Takže já bych se opravdu nebál toho, že by se nám tady scházely jenom samé studie. Já mám takovej jakoby návrh, protože cítím, že je to tady takové rozpolcené ve smyslu, jestli do toho zahrnovat i studie nebo nezahrnovat. Já bych si to hlasování dovolil rozdělit, to znamená, že v prvním bodě bychom schválili ty akce realizované v roce 2016 podle těch pravidel, jak říkala paní doktorka Piková, které tento výklad umožňují, a následně bychom hlasovali o těch dalších dvou bodech s tím, že pokud by nebyly pravidla v této podobě schváleny, tak jak jsou předkládány, tak bychom na únorové zastupitelstvo připravili pravidla upravené, která by již architektonické studie a další podobné studie neumožňovaly. To znamená, že pokud dneska zde nezískám 11 hlasů pro ty pravidla, tak jak jsou předkládány v materiálu, tak příště budou upraveny o to, že by už nebyly možné studie. My se s panem právníkem zamyslíme nad nějakou formulací, aby to bylo možné. Ještě někdo nějaký připomínky k tomuto bodu? Pokud tomu tak není, dovolil bych si tedy dát hlasovat o prvním usnesení, a to je, že zastupitelstvo města Semily po projednání schvaluje seznam akcí realizovaných z participativní části rozpočtu v roce 2016. Za prvé, rekonstrukce dětského hřiště na Vinici, za druhé, architektonická soutěž na biotopové koupaliště, za třetí, oprava povrchu Archivní ulice, za čtvrté, studie pěšího propojení centra s lokalitou na Hlínách. Kdo je pro? Všech 17, usnesení teda bylo přijato. A nyní bych si dovolil dát hlasovat o zbylých dvou bodech. To znamená, byly dva. Ne, ono v podstatě se nic neděje, když ty peníze neschválíme dneska a schválíme až v únoru, takže bych to spojil a nerozděloval bych to zbytečně, ať nehlasujeme třikrát. Protože ve chvíli, kdy nebudeme mít v podstatě pravidla, tak nám stále platí ty stará pravidla, bych jenom chtěl zdůraznit, takže jinak pokud bychom v únoru ani neschválili tu upravenou verzi, která by zakazovala ty studie, tak by nám stále běžely ty, co máme doteď. Takže zastupitelstvo města Semily po projednání schvaluje pravidla participativní části rozpočtu a schvaluje objem finančních prostředků na rok 2017 na participativní část rozpočtu v celkové výši 1 050 000 korun. Kdo je pro? Šest pro, kdo je proti? Zdržel se? Takže 6 pro, 8 proti, 3 se zdrželi, usnesení nebylo přijato a já v úterý. V únoru předložím upravená pravidla, kde už nebudou umožněny studie. Nyní předávám slovo zpátky paní starostce. Děkuju. Přeci jenom už hodina jednání, začínáme být všichni unavení, ale moc děkuju za všechno to projednání, věřím, že to bylo opravdu důležité. Máme před sebou ještě posledních pár bodů, takže já se je pokusím předložit a projednat. Bodem číslo 8 dnes je udělení ceny města Semily za rok 2015. Nebudu tady dlouze uvádět, jenom zdůvodním, že každoročně město Semily uděluje cenu města. Předání cen proběhne na městském plese. Na městském plese pořádaném kulturním centrem Golf 6. února. Kam vás samozřejmě srdečně zvu. Technika zklamala, děkuji.
Takže já bych dokončila myšlenku, 6. února by měla být předávána cena města, tak jako každoročně v rámci pravidel zastupitelé se sešli a tajným hlasováním navrhli, co se týká kandidátů, takže jenom zrekapituluji k tomuto bodu, že jsme schválili usnesení, že zastupitelstvo města Semily po projednání schvaluje udělení ceny města Semily za rok 2015 nominovanému číslo 2 a 3 dle přílohy. Já vám moc děkuji za toto projednání. Jenom se zeptám pana právníka na dálku, mám tady připomínku, jestli je třeba ještě jednou stvrdit hlasování, usnesení. Požádám teda, abychom ještě jenom hlasovali o tom, že toto usnesení jsme schválili. Prosím, kdo je pro? Všech 17, usnesení bylo přijato. Děkuji. Máme před sebou body, které se týkají nemovitostí. Prvním bodem je svěření nemovitého majetku do správy příspěvkové organizace Pozemek pod KC Golf. V loňském roce město Semily odkoupilo od státu pozemek, který má výměr 2315 metrů čtverečných, na kterém se nachází objekt KC Golf. Do té doby město hradilo státu nájemné. Vzhledem k tomu, že dnes je již objekt součástí, doporučujeme pozemek svěřit příspěvkové organizaci k hospodaření a v tomto smyslu je předložena i příloha číslo 1 ve znění změny zřizovací listiny, kde svěřený majetek vyjmenováváme a uvedeme i celková hodnota. K tomuto materiálu otevírám diskuzi k navrženému usnesení. Kdo je pro? Všech 17 zastupitelů pro, kdo nebyl proti, kdo se nezdržel. Děkuji. Další materiál se týká žádosti o převodu části pozemku do majetku města Semily. V tomto případě jde o plánovanou realizaci městského náhona, kdyby měla částečně zasáhnout i do pozemků ve vlastnictví státu. Jde o výměru 60 metrů čtverečních. Cena bude vycházet ze znaleckého posudku. Jedná se o pozemky nacházející se již na zastávajícím oplocením zámeckého dvora. Vše bylo již projednáno s pracovníky zdejšího pracoviště Úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových na místě samém a majetkové vypořádání je nutné ve vztahu k stavebnímu řízení, tedy stavební povolení je nutné předložit k žádosti o poskytnutí dotace. K tomuto materiálu, k navrženému usnesení, kdo je pro? Všech 17 pro, kdo se nezdržel, kdo nebyl proti, usnesení bylo přijato. Děkuji. Dalším materiálem 9C je směnná smlouva týkající se komunikace kolem čísla popisného 100 v Bítouchově. Navazujeme na říjnové zastupitelstvo, které schválilo zveřejnění záměru směny pozemku. Jedná se jenom pro připomenutí návaznost na čistou jezeru, kde byla provedena i oprava komunikace. K tomuto materiálu, k navrženému usnesení, kdo je pro? Všech 17 zastupitelů pro, nikdo se nezdržel, kdo byl proti, usnesení bylo přijato. A máme tady poslední materiál, který se týká nemovitostí. Smlouva o zřízení věcného břemene s povodím Labe, cyklostezka a lávka. Tady bych vás jenom požádala, abychom doplnili usnesení v upraveném znění. V posledním řádku je uveden pozemek 4136/3, který byl ale oddělen na dva pozemky. Z pozemku 4136/1 jedná se o regulaci a do regulace zasahuje i část lávky, takže usnesení by mělo být doplněno a 4136/11. Omlouvám se za to zpřesnění až na místě. Předkládáme tedy zastupitelstvu schválení smlouvu o zřízení věcného břemene se státním podnikem povodí Labe. K tomuto materiálu, který bychom schválili v upraveném znění, k navrženému usnesení, kdo je pro? Všech 17 zastupitelů pro, nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti. Děkuji. Máme před sebou ještě poslední dva body dnešního jednání. Tím prvním bodem je obecně závazná vyhláška číslo 3 pro rok 2015, která se týká místního poplatku za odpady na rok 2016.
V závěru každého roku předkládáme zastupitelstva ke schválení obecně závaznou vyhláškou místním poplatku na provoz systému shromažďování, sběru, přepravy, třídění, využívání a odstraňování komunálních odpadů na budoucí rok, neboť nám zákon přímo ukládá část poplatku podložit skutečnými výdaji. V případě Semil se jedná o vyčíslení výdajů v přepočtu na jednoho poplatníka na 620 korun 50 haléřů, kde maximální výše poplatku by tak činila 870 korun 50. Předložený návrh vyhlášky předpokládá, že poplatek zůstane i pro příští rok v nezměněné výši, tedy 500 korun na poplatníka a rok. Jenom doplním, že součástí tohoto materiálu je, že touto navrhovanou vyhláškou dochází také ke zrušení původní vyhlášky číslo 12 z roku 2010. K tomuto materiálu pan Mašek, prosím. Já mám tam připomínku, kterou jsem minule, nevím, jestli říkal, vadí mě v tom, že jsou osobozené osoby, které jsou sídlem na radnici, že většina osob žije v Semilech, a odpady dává a my platíme odpady za ně. Jo, takže to je, je to dost velký počet osob. Myslím si, že tohle by se to čím mělo trochu řešit. A ne, že se jim prostě vzdáme to, že to prostě je to kvůli tomu, že někdo nemůže platit, že nebo má dluhy a tak je to problém. A druhá věc bych se chtěl zeptat, protože když jdu na náměstí a koukám se tam v tom rohu, kde teďka máme i vlastně prodávají tam různé zboží na rohu, tak je tam strašný nepořádek s tím, že tam dávají podnikatelé, odkládají věci, které by prostě dávat neměli. Proto bych se rád zeptal, protože jsem dělal ve firmě, která musela být povinna každý rok dát městskému úřadu, kolik odpadů odevzdali a tak dále, veškeré ty věci, jestli se toto město se měli kontroluje, nebo jestli to prostě nechává, jak kdo prostě dělá, protože divil bych se, že by 20 krabic od rumu dal soukromník k tomu odpadu, který tam je. Jo? Takže tyhle ty dvě věci bych rád, aby se o tom začalo uvažovat a trošku by se to změnilo. Dobře, děkuji za ty připomínky. Já jenom si nejsem jistá, jestli už říkala, že jsme se zaměřili na odpadová hnízda jako taková, protože se tam poslední dobou opravdu objevoval odpad, který tam nepatří, takže i městská policie to hlídala, protože podnikatelé mají své povinnosti v rámci i placení sběrného dvora, takže určitě ty připomínky předáme dál na ORSM. Ještě nějaký dotaz, co se týká této vyhlášky? Usnesení je tedy navrženo na schválení obecně závazné vyhlášky číslo 3/2015. K tomuto usnesení. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Jeden. Takže 16 pro, 1 se zdržel, usnesení bylo přijato. Děkuji. Jednací řád nám ukládá, že bychom, pokud bychom neskončili před 9. hodinou, museli bychom prodlužovat, ale my to krásně stihneme. Máme tady poslední bod, který se týká harmonogramu zasedání zastupitelstva na první pololetí příštího roku. Předkládám vám návrh termínu, který stanovuje návrh na konání zastupitelstva 8. února, 21. března, 9. května a 20. června. Požádala bych vás, pokud byste měl někdo s tímto problémy, abyste se na mě obrátili, abychom mohli případně zvážit převedení nějakého termínu, ale jsou to stabilní termíny, které byly vždy pravidlem v rámci zasedání zastupitelstva. K tomu máte někdo, prosím, pan Pražák. Teď tady máme takovou debatu, že 8. by měl být jarní prázdniny, tak jestli to nebude zrovna úplně... Se zdi, že Semil teda samozřejmě, že? Jelikož teda nastavujeme termíny i k radě, podíváme se na to, není to úplně dogma, můžeme to zvážit, ale teď vám asi z hlavy neřeknu, jak to vychází s radou. Předpokládám, že bychom se pokusili to případně nějak přesunout, ale zase těch termínů není zase tak mnoho. Říkal jste únor, tuším. Tam jde o to, že my jsme se snažili ten termín nastavit tak, abychom byli schopni předložit rozpočet. Proto jsme se odpíchli od toho 8. února, aby byly všechno projednáno a připraveno ke schválení, takže proto ten termín byl takto navržen. Usnesení je navrženo jenom na vzetí na vědomí, jestli bych vás mohla požádat. Pokud k tomu nic nemáte, dávám hlasovat, kdo je pro.
Všech 17 zastupitelů bylo pro, nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti. Mám tady ještě poslední dvě informace, které bych vám velice ráda předala. Jednak je to pozvánka na veřejné projednání Komenského náměstí, které se uskuteční 14. ledna od 17 hodin tady v divadelním sále radnice. Měly by být zveřejněny všude pozvánky pro veřejnost, tak jenom využívám možnosti přenosu v kabelové televizi. A ta poslední informace už je, věřím, že je opravdu jenom příjemná, protože ač se to venku nezdá, blíží se nám Vánoce a blíží se nám konec roku, tak mi dovolte, abych vám všem popřála hodně zdraví, štěstí, klidné Vánoce a ať se tady zase ve zdraví sejdeme po novém roce. Ať se vám daří a děkuji za dnešní zastupitelstvo. Končím dnešní jednání.